Jedu zastávku autobusem, pěšky se tam taky dali víc. Jo, klidně, musím tady trošku. To ještě není čtvrthodinka. Dobrý den, já bych vás tady rád přivítal na dalším pátečnickém setkání. Ještě než začneme, tak jako obvykle na úvod několik organizačních záležitostí. Pokud se nám ještě nedali 20 korun na plné místnosti, tak prosím teď nebo až po skončení přednášky, aby nebyl rušen záznam. Další věc, jako obvykle jdeme do restaurace, kafe, na formální části diskuze po skončení přednášky a oficiální části diskuze. Tak a teď už mi dovolte, abych tady přivítal našeho dnešního přednášejícího, kterým je pan David Hejrovský z Matematicko-fyzikální fakulty z Ústavu teoretické fyziky, kde se věnuje především gravitačnímu čečkování a výzkumu exoplanet, o čemž bude taky dneska povídat. Já mu předávám slovo. Tak děkuji moc, děkuji za pozvání a děkuji, že jste přišli. Pan Škorpík mě poprosil, abych vám udělal seminář o extrasolárních planetách po té, co zhlédnul můj seminář pro středoškoláky o extrasolárních planetách. A říkal mi, že to nemusím příliš měnit. Já jsem to trošičku pozměnil, tak uvidíme. Extrasolární planety před 20 lety bych tady mluvil asi tak 2 minuty a skončil bych. A dneska bych mohl povídat, kdybych si to připravil, mnoho hodin a stejně bych pokryl jenom drobný zlomek toho širokého tématu. Takže jenom pro představu obecně, o čem budeme mluvit. Tady mám vynesený graf teď z pondělka, kolik bylo nalezených planet do pondělka. Je to 2022, podle jedné webové stránky. A tady máte přehled po jednotlivých letech, který začíná se vlastně už v roce 89, ale první průlom opravdu byl v roce 95, od kterého začali pomalu přibývat a pak to nabralo větší spád a tady vlastně vidíte v roce 2014 tady ten obrovský pík 850 během toho roku záznamů a teď zase prostě o něco nižší. Ten poslední seminář, když jsem měl, tak to končilo právě tady tím vysokým píkem. Takže to vypadalo tak jako, že tam je exponenciální nárůst, ale není to tak, to bylo jenom z toho důvodu, že během roku 2014 vypustila data mise Kepler, která má obrovský katalog, právě přibylo vlastně asi 800 nových exoplanet, čistě jenom ze zpracování dat družice Kepler. A teď ještě jdou další, ale ta největší dávka byla tenkrát, čili počet nicméně 2022 a bude přibývat dál, protože jsou plánované další velké mise, satelitní mise a tak dále. Když se podíváme na další číslo, a to kolik je článků, kolik je publikací o exoplanetách, tak jsem čistě jenom ve vyhledávači Web of Science zadal téma exoplaneta, exoplanet, a vyjelo mi to od roku 1998 skoro 2800 článků na téma exoplanet. A vidíte, jak utěšeně stoupá počet a stoupá počet citací. Takže tohle to celý uvádím jako jenom zdůvodnění toho, že samozřejmě tady si vyberu jenom pár nějakých drobných témat, o kterých vám budu povídat, a vlastně to bude taková ochutnávka nějakých zajímavostí, takže můj výběr je následující. Začal bych od té planety, která byla detekovaná první, to znamená v roce 1995, 51 Pegasi B, první slavná, a ta byla detekovaná metodou měření radiální rychlosti. Takže nejdřív trošku vysvětlím, co to je za metodu a jak vlastně člověk planety touhle metodou nachází. Pak proberu další hlavní metody nacházení současných planet. To znamená, právě ta družice Kepler používá metodu tranzitu, to znamená přechod planety před diskem své mateřské hvězdy. Pak mě nejbližší téma gravitační mikročečkování, zajímavý vlastně efekt obecné teorie relativity, který se dá taky použít na nalézání exoplanet. A pak i přímé pozorování dokonce. Máme i přímo už pozorované planety. Pak projedu vlastně výběrem, bude to spíš takový jako výběr zajímavostí, nějaký přehled nalezených exoplanet, jejich vlastností, zajímavý systémy. A z toho, co je dosud napozorováno, všechny ty pozorované systémy, bych se jenom aspoň dotknul toho, jaké to má důsledky na to, jak chápeme vznik a vývoj planetárních soustav. Samozřejmě veškeré těch 2000 planet nám otevřelo úplně odlišné obzory od toho, co známe ze sluneční soustavy. Takže teorie, které jsme měli předtím, se ukázalo hned vlastně tím prvním nálezem, že nefungují. Takže otázka je, jak je nutné pozměnit na to, abychom aspoň trošku dokázali vysvětlit existenci těch zvláštních systémů. A pak se dotknu aspoň nějakých teď zcela moderních témat, které už se dají dělat. Dokonce se dají studovat, jak vypadají povrchy těch exoplanet.
a jak vypadají atmosféry, jestli mají atmosféru, co mají v těch atmosférách. A vlastně tohle jsou hlavní témata, kterým se zabývá, nebo kterým se bude zabývat výzkum v nadcházejících letech. A nakonec jenom krátkou poznámku o tom, co z dosavadních dat můžeme říct o početnosti tzv. Obyvatelných planet. K tomu se dostaneme, co to bude znamenat. Takže v rychlosti k tomu prvnímu, jenom k té detekci planet metodou radiálních rychlostí. Nevím, jak moc je to potřeba tady pro to publikum, ale jenom vysvětlit, že na čem se zakládá ta metoda. Zakládá se na Dopplerově efektu. To znamená, když máte zdroj vydávající nějaké záření nebo vlnění a pohybuje se směrem k vám, tak vidíte vyšší frekvenci, a když se pohybuje směrem od vás, vidíte nižší frekvenci. Nebo když se pohybuje k vám, vidíte kratší vlnovou délku, když se pohybuje od vás, vidíte delší vlnovou délku. Takže tady v té drobné simulaci máte tady objekt, který vyzařuje, který někde obíhá. A tady v jeho spektru jsou nějaké spektrální čáry, tady kreslené čistě třeba jenom nějaké emisní čáry. A tady je to, co pozoruje ten pozorovatel tady z té strany. Čili co vidí je, že když se pohybuje kolmo ke směru na pozorovatele, tak vidí vlastně stejnou vlnovou délku, jako vyzářila ta planeta, nebo planeta, ten objekt vyzařující. Když jde směrem, teď bude spíš od pozorovatele, tak se vlnová délka posune do delší vlnové délky registrovaná a naopak, když je na opačné straně, tak na druhou stranu. Jo, čili tohle je ten nejhrubší základ té metody. A z toho pozorování, když změříte, o kolik se šoupne ta vlnová délka v tom, tak přímo ten relativní podíl toho posunu vlnové délky ku té vlnové délce vám přímo dá rychlost pohybu, radiální rychlost, to znamená průměr do směru k pozorovateli v jednotkách rychlosti světla. Jo? Čili člověk vidí, že tady bude muset měřit hodně přesně, jestli bude chtít měřit nějaké normální rychlosti. Že jo? Rychlost světla je 3×10⁸ metrů za sekundu a když bude chtít měřit nějaký metry nebo desítky metrů za sekundu, bude muset mít obrovsky přesně měření spektrální. Takže z toho posunu člověk může změřit tu rychlost a ta rychlost vlastně už nám pomocí Keplerových zákonů říká něco o vlastnostech, o hmotnostech a tak dál toho obíhajícího systému. Takže tady ta metoda je používána tradičně u takzvaných spektroskopických dvojhvězd. To jsou dvě hvězdy zhruba srovnatelné hmotnosti, které obíhají kolem společného těžiště. A obíhají tak blízko sebe, že člověk je většinou nedokáže rozlišit a vidí jedno spojené spektrum vlastně z těch obou dohromady, že jsou příliš blízko sebe na nebi. Takže tady máme pozorovatele, tady se ze strany kouká, tady má hvězdu A, ta je hmotnější, je blíž k těžišti, a hvězdu B, ta je méně hmotná, je dál od těžiště. A člověk vidí jenom spojený spektrum těch obou dvou. Takže tady je příklad toho, jaký by člověk pozoroval spektrum, je nějaký spojitý spektrum a v tom jsou nějaké absorpční čáry. Takže když se to pohybuje kolmo na směr toho pohybu, tak není žádný posuv. Nicméně teď, když se hvězda A pohybuje směrem k pozorovateli, tak dochází k posuvu do kratších vlnových délek, takže tady ta, když se podíváme na tuhle čáru, tak tady se šoupne sem ta čára a naopak hvězda B jde pryč od nás, tak se šoupne sem do dalších vlnových délek. Zase, když je to na druhé straně v kolmo, tak zase se vrátí zpátky do původní polohy a teď je to prohozený. Hvězda A je posunutá do dalších vlnových délek, protože jde pryč od nás, a hvězda B naopak do kratších a pak se to zase spojí. Takže člověk, když pozoruje takovouhle sekvenci spekter, čáry, které se pohybují přes sebe, může vidět, že tam jsou dvě hvězdy obíhající a z vlastností toho může naměřit rychlosti, z toho hmotnosti a tak dále. Ono se vlastně zdánlivě rozštěpí ta čára. Přesně tak. Ano. Ale člověk musí mít dobrý přístroje, dobrý časový rozlišení, aby dokázal za dostatečně krátkou dobu naměřit dostatečně dobrý spektrum a vidět ten posuv těch čár. Takže pohybují se kolem společného těžiště a vidíme vzájemně se posouvající dvě spektra. No, samozřejmě teď to, co nás zajímá, když se chceme podívat na planety, je, co když ta složka B bude strašně málo hmotná, co se s ním stane. Takže když jdete do toho extrémního poměru hmotnosti, tak vlastně se blížíte k tomu, co je ta metoda radiálních rychlostí, čili to, že vlastně pozorujete pak systém, kde je hvězda s planetou. Když si představíte hvězdu s planetou, tak ta planeta vyzařuje daleko slaběji a má velice odlišné spektrum od té hvězdy. Čili vlastně vůbec neuvidíte tady ty slabší čáry toho systému B. Čili uvidíte jenom pohyb čár té hvězdy samotné. A samozřejmě to, jak moc se bude pohybovat, bude záležet na tom, jak je ta planeta hmotná, čili jak daleko vlastně je těžiště toho systému od středu té hvězdy. Čili po jak velkém kroužku musí obíhat ta hvězda. Tady máme simulátor, který třeba bude fungovat, uvidíme. Čili tady je dalekohled, tady je nějaká hvězda, tady má planetu. A tady je simulace toho, co by člověk měl pozorovat.
Tak. Jo, tak snad. No, sláva. Tak. Takže od té planety nevidíte nic a vidíte vlastně jenom spektrální čáry té hvězdy, jak se posouvají na jednu stranu a na druhou. A když tohle vidíte a i když se přidržíte stolu, tak pořád to vidíte, tak vlastně tohle je přesně to, co byste viděli, kdyby kolem té hvězdy obíhala nějaká planeta. A samozřejmě, teď na co to bude citlivý? Bude to citlivý na to, když ta planeta bude co nejhmotnější a když bude co nejblíž k té hvězdě. Jo? Protože pak bude vlastně ta dráha, to kolečko, po které obíhá ta hvězda, největší a ty rychlosti největší a člověk bude mít šanci to pozorovat. Jo? Čili tohle je princip té metody. Vrátím se zpátky. Ještě, kde jsem to? Tady. Takže a tímhle s tím právě tuhle metodu použili v roce 1995 vlastně dva týmy nezávislé, tedy Major a Kilos, Švýcaři a Američani Marcy a Butler. Věděli o sobě navzájem, tak se honili, kdo to bude mít dřív a ty Švýcaři to měli o něco dřív, ale vlastně na tom už teď moc nezáleží. Tady je naměřená křivka právě rychlosti. Tady jsou rychlosti v metrech za sekundu. Nula je to, když se ta hvězda pohybuje v kolmém směru. Mínus tady je, když se pohybuje k nám a plus, když se pohybuje od nás. Takže vidíte, že tady krásně takovouhle sinusovku naměřili. A vidíte, že ten výkmit je řádově asi 60 metrů za sekundu. Čili tohle 60 metrů za sekundu, když si podělíte 3x10 na 8 metrů za sekundu, tak vidíte, jak droboučkej byl posuv těch spektrálních čar v tom spektru. Čili opravdu museli posouvat hranice možnosti spektroskopie optický, aby to naměřili. Nicméně, pořád ještě to nebylo špatný, protože takovýhle systém nikdo nepředvídal. Když se podíváte na parametry toho systému, tak je to systém, kde ta planeta obíhá jednou za 4 dny kolem té hvězdy. Což je dost překvapivý a poloosa tím pádem je asi 500 astronomické jednotky. Pro představu Merkur obíhá ve vzdálenosti asi 0,4 astronomické jednotky. Čili tohle je 8x blíž k té mateřské hvězdě, než je Merkur. Ale přitom je to skoro kruhová dráha, přitom váží řádově půl hmotnosti Jupitera. Čili to je přesně systém, který člověk nikdo neočekával. Extrémně hmotná planeta blízko hvězdy, to prostě v sluneční soustavě není. A ani metody, které člověk jako předvídal, jak asi vzniká sluneční soustava, vlastně zakazovaly i existenci takového systému. Protože říkali, že vlastně není možný vytvořit takhle masivní planetu tak blízko hvězdy. K tomu se ještě tak za chvíli ještě vrátíme. A ta teplota nicméně, protože tak blízko, je vysoká, asi 1300 Kelvinů na té planetě. Čili je to úžasná planeta, ale tam člověk nemůže čekat život rozhodně třeba. Hvězda, kolem které ta planeta obíhá, je v podstatě analog Slunce. Hmotnost je o málo větší než hmotnost Slunce, poloměr asi o 20% větší a teplota skoro přesně stejná jako u Slunce. Když se podíváme na to, jak vypadá, takže samozřejmě, co člověk měří tady tu křivku těch radiálních rychlostí a z toho se snaží odvodit parametry té planety. A tady je takový další simulátor, který teda pravděpodobně taky asi nebude fungovat. Tak já ho pustím zase odsud. Tady snad bude fungovat. Takže tady, co člověk má, tady má nějakou, že tady má parametry, které si může člověk nastavit. Může si nastavit hmotnost planety, vzdálenost planety, čili tady je to například Jupiter ve vzdálenosti jedné astronomické jednotky. Tady, jak je dráha skloněná vůči pozorovateli. A tady to člověku, když si tam něco nastaví, tak mu to vykreslí tu dráhu a může si pustit i animovaně, co se děje. Čili když ta planeta lítá kolem dokola, tak jakou zrovna bude pozorovat tu rychlost. A já to trošku jinak zpomalím. A když se podíváte, když budu měnit hmotnost té planety, třeba teď budu snižovat hmotnost planety, tak vidíte, že ta křivka se skoro vůbec nejdřív nemění, že se mění jenom ta osa, čili změna hmotnosti planety vám snižuje ten výkmit v těch rychlostech. Čili když tam dáte něco jako hmotnost Země do toho stejného, tak tady vám vyjde, že ten výkmit bude třeba 10 cm za sekundu rychlostně. Jo, ve vzdálenosti jedné astronomické jednotky. Čili extrémní posun. Stejně tak, když budete měnit vzdálenost, tak to mění jenom amplitudu. A když budete měnit inklinaci, to, jak je skloněný ten systém, tak to vám taky mění jenom vlastně tu míru. Čili
Když ten systém dáte, že by člověk se na něj koukal v rovině nebe, že by probíhal oběh, tak samozřejmě tam není žádná složka do směru pohybu. Čili tam byste viděli nulovej. Jo, tam by žádný výkmit nebyl. Koukáte se zhora a ve vašem směru nic není. Můžu se zeptat, tam je stažná soustava, to slunce uprostřed, že to se nehejbe teda, jinak by se hejbalo. Ano, ano, tady je to jenom, no já se podívám, jestli ještě dá vysokou hmotu, jestli se pohne. Teď jo, se hejbe, teď hejbe se. Takže to jenom proto, že byla malá hmota, tak se nehýbal. Takže ano, člověk neměří rychlost té planety, ale rychlost té hvězdy, která se dělá na místě, že jo, vizuálně. To, co se ale, když se vám změní tvar té křivky, je, když měníte tvar té dráhy. Čili když je kruhová, vidíte, teda teď zrovna musím změnit tu inklinaci, abychom tam vůbec něco viděli. A když změníte, uděláte z té dráhy hodně eliptickou dráhu, tak vidíte, že se deformuje ta křivka velice rapidně. Jo? Čili tvar té křivky vám rozhodně řekne poměrně jasně, jaká je excentricita, čili jaký je parametr elipsy té dráhy. A ta amplituda vám řekne vlastně kombinaci těch ostatních parametrů. Jo? Čili to je jenom pro představu o tom, co vlastně člověk z toho může naměřit. Takže když si uděláme přehled dneska z těch 2022, tak více než jedna čtvrtina, méně než jedna třetina, asi 600 z těch nalezených planet je nalezená touhle s tou metodou, čili že vidíte, jak se hvězdy trošičku kvedlají a z toho můžete naměřit parametry hvězdy, planety. A tady jsou vynesené do grafu takového, že tady máme hlavní poloosu té dráhy, čili jakoby poloměr té dráhy, a tady hmotnost té planety, hmotnost těch Jupitera. Tady ty červené čárky jsou na jedné hmotnosti Jupitera a na jedné astronomické jednotce, čili na vzdálenosti Země od Slunce. To, co je tady šedý, jsou planety sluneční soustavy, čili Merkur, Venuše, Země, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun a Pluto by už tady nemělo být, protože už bylo prohlášeno za neplanetu. Takže to je jenom pro srovnání. Takže vidíte, že samozřejmě ta metoda je citlivá na hmotnější planety a ty, které jsou blízko ke svým mateřským hvězdám, čili řádově blíž třeba i než je Merkur. No? Ale když člověk pozoruje dostatečně dlouho, tak se dostane i na ty vzdálenější planety. Samozřejmě čím dál jsou, tím je delší jejich perioda. Takže člověk musí pozorovat dostatečně dlouho, aby viděl celou tu křivku toho výkmitu. Například Jupiter má periodu asi 11 let, že? Takže člověk by musel takovouhle planetu pozorovat dost dlouho, aby viděl, jak se to hvězdní spektrum posouvá tam a zpátky. To bylo 600 asi planet, ale samozřejmě to není většina. Většina, největší díl z toho, právě co pozoroval tam mise Kepler, je pozorovaná takzvanou metodou tranzitu. A to je v podstatě takřka ta nejprimitivnější metoda. To je metoda toho, že když máte štěstí a ta oběžná dráha je sklopená tak, že vy vlastně sedíte skoro přesně v té oběžné dráze, tak vám samozřejmě periodicky ta planeta přejde před diskem té hvězdy. A když bude dost velká, tak ona zacloní dost velký kus té hvězdy, že vy uvidíte droboučký úbytek v přicházejícím světlu nebo zářivém toku té hvězdy. Čili tady máte takovou jako ilustraci, tady vidíte, že jo, to je takzvaná světelná křivka, čili závislost na čase toho, kolik světla z té hvězdy pozorujete. Tak když vám přejde předtím ta planeta, tak uvidíte takovýhle výkus a pak vám odejde a zase vidíte to původní. Je to tady taky animovaný a tohle snad poběží aspoň. Takže ze zádu to možná ani neuvidíte, ale tady je drobná planeta. Drobný černý flek. A teď vyleze ven a vidíte zase to, co je předtím. Tady, když se na to podíváte, tak tady je to malá planeta, to by byla zhruba jako Země asi. A tady ten pokles je asi řádu 2 až 3 × 10⁻⁴, čili o setinu procenta méně světla uvidíte. Čili tohle z toho člověk nemůže pozorovat ze Země, ale musí to pozorovat ze satelitu. Ze Země může pozorovat větší planety. Třeba když by to byl Jupiter, tak už to budou řádové procenta a to člověk může pozorovat ze Země. Aha, takže další. Poslední snad simulátor. Takže tady máte příklad, tady vám přichází nějaká větší planeta před tou hvězdou, takhle tady vám vykousne právě řádově asi 1,5% třeba z toho. Čili tohle už je pozorovatelný ze Země. A tady, když samozřejmě, když zase hejbáte s parametrama, tak když hejbáte s hmotností té planety, tak se toho moc neděje. Vlastně nic. Je úplně jedno, jak je ta planeta hmotná. Tady to vůbec není citlivý na hmotnost, ale to citlivý na velikost, čili na poloměr té planety. Čili tady z té metody dostáváte něco jiného, jinou informaci, než z té metody těch radiálních rychlostí. Čili když změníte poloměr té planety, tak se vám tady
Že jo, teď, když ho zvětšuju, tak vidíte, že teď už to je, že jo, přes 3% ten výkmit, a naopak, když to zmenšujete, tak, tak vlastně ta ploška, kterou ta planeta vykrývá, klesá s kvadrátem vlastně velikosti, takže tady už to je zase prostě hodně malý. Jo? Čili tohle je citlivý na poloměr té planety, na velikost té planety. A samozřejmě ale to, co potřebujete, je, abyste byli přesně v té oběžné dráze. Čili většinu planet nemáte šanci zaznamenat, ale jenom ty, u kterých máte štěstí. Čili tady je inklinace skoro 90, tady 87 stupňů. Když s tím pohnete ven, jo, teď jsem s tím, tak stačí pohnout trošku, tady už jsem na 82, čili je člověk skoro přesně, ale vlastně už tak, že ta planeta prochází mimo a člověk nemá šanci ji vidět. Jo, čili je to užitečná metoda, ale zase jenom nějaký systém je vám dokáže pozorovat. Čili ten pokles toho toku, čili to, co je klíčový, je uměrný vlastně podílu poloměru té planety a té hvězdy, čili jakou plošku zakryje ta planeta. A když náhodou byste zároveň dokázali změřit i tu radiální rychlost, tak pak máte skvělé informace. Pak máte jak poloměr planety, tak hmotnost, a z toho už můžete dostat třeba průměrnou hustotu, usuzovat na geologické složení, čili podle hustoty, že jo, jestli je to kamenná planeta nebo spíš plynný obr a tak dále. Čili to je právě ta družice Kepler, která pozorovala hlavně do roku 2013 a pozorovala tak, že si vybrala, nebo bylo jedna oblast na nebi v souhvězdí Labutě a na to místo vlastně zírala neustále, pozorovala tam množství hvězd a sledovala, jestli některá z nich zrovna, jestli tam nedojde k drobnému poklesu. A jak vzhledem to už byla nad atmosféru, tak mohla dosáhnout vynikající přesnosti fotometrický a díky tomu vlastně největší počet planet nalezených je z této mise. Ta mise pokračuje. Porouchaly se jí gyroskopy, takže už nedokáže přesně směřovat, že jo, na tu jednu část oblohy, ale já se vrátím k tomu, co teď dělá za chvíli. Ještě pozoruje planety, ale jinou metodou. Takže tady jsou ty planety nalezené metodou tranzitu a tady vidíte, že zase citlivé je to hlavně na... Tady je to přeložené do hmotnosti. Jo? Čili tady samozřejmě nemáte všech těch 1300 asi, který jsou pozorovaný, protože tady člověk může mít jenom ty, který zároveň měli tu rychlost nějak. Jo? Že člověk může tím získat i tu hmotnost. Ale je to citlivý vlastně, ty hmotnější většinou bývají velký, závisí na hustotě teda. A zase je to citlivý hlavně na ty, kteří jsou blízko. Protože ty, kteří jsou dál, tak u těch je malá pravděpodobnost, že zrovna ta oběžná dráha bude naorientovaná směrem k nám. Ale vidíte, že to je dost odlišný od planet sluneční soustavy, čili těžko bychom našli nějaký planety podobné planetě sluneční soustavě tady z těch tranzitů. Třetí metoda, o které se tady zmíním, je právě to takzvané gravitační mikročočkování. A to využívá efekt obecné teorie relativity. A to ten, že v gravitačním poli světlo procházející gravitačním polem se ohýbá. A tady ho člověk využije v tom smyslu, že se člověk sleduje nějakou hodně vzdálenou hvězdu, třeba kolem centra naší galaxie, a teď, když mezi člověkem a tou hvězdou projde nějaká jiná hvězda, takže prostě blízko toho přímo toho směru na tu vzdálenou hvězdu, tak se světlo ohne v gravitačním poli té mezilehlé hvězdy, té takzvané čočky, že jo, která, ty hvězdy, která hraje roli čočky. A kdyby náhodou ta čočkující hvězda měla planetu, tak se může ohnout to světlo ještě v gravitačním poli té planety. Čili touhle s tou metodou člověk detekuje gravitační pole té planety efektem na procházející světlo. Čili něco dost pozoruhodného a vlastně hodněkrát opomíjeného zpočátku, co spousta lidí ignorovala, ale vlastně si ukážeme, že to dokáže napozorovat hodně zajímavé systémy. Čili tamhle, když se podíváte, ne, teď to není vidět, protože musím... Teď se koukejte, tak. A tenhle ten efekt byste viděli. Ono to vytvoří násobné obrazy a tak dále, ty jsou tak těsně blízko o sebe, že je nedokážete rozlišit, ale to, co vidíte, je celkovou fokusaci toho světla. Čili pokud před tady tou vzdálenou hvězdou něco přešlo v popředí, tak se vám najednou zjasní a potemní ta hvězda. A velice jednoduchou křivkou dá se prostě z toho naměřit jednoduše nějaký parametry. Tohle je simulace toho, k čemu tam dochází, takže já to pokusím v rychlosti vysvětlit. To kolečko, co tady probíhá vzadu, tady to červené kolečko, tady to, který běží po přímce, tak to je ta hvězda, kterou pozorujeme, a tady vepředu je ta čočkující hvězda, čili tady je to centrovaný na té hvězdě v popředí. A to gravitační pole způsobí to, že místo toho, abychom viděli to kolečko té hvězdy, tak uvidíme právě to ohnuté světlo, uvidíme jeden obraz tady a druhý obraz tady, čili tady ty modré fleky. Nicméně ta škála je tak malinká, jsou to tisíciny úhlové vteřiny, takže to člověk nedokáže rozlišit teleskopama na nebi, ale to, co vidí, je,
díky tomu, že to probíhá v reálném čase, řádově týdny nebo měsíce, tak člověk vidí to, že celkově tou fokusací, když si člověk spočte plošky těch obrazů, dostane víc světla a pak zase to klesne zpátky na původní. Jo? Čili je to vlastně geometrický efekt a člověk vidí tady to zjasnění. Tady je to faktor asi 5. Jo? Čili to jsou reální, nejsou to mrňavý čísla. Jsou to čísla takový, že dostanete 5x víc fotonů od té vzdálené hvězdy. A tohle je jenom příklad. Jsou dneska už známý systémy, kde máte třeba 1000 nebo i 10 000x vyšší světlo, vyšší světelný tok díky tomu čočkování. Čili vlastně díky tomu můžete pozorovat úžasně přesně extrémně vzdálené hvězdy, které byste jinak velice špatně pozorovali. Takže a když přidáte, čili vlastně tady žádná planeta ještě nebyla, tady vlastně byla jenom jedna hvězda, ale když v téhle hvězdě přidáme planetu, tak to zperturbuje to gravitační pole a vytvoří to něco, jakoby, jako když zperturbujete ohnisko nějaké čočky. Čili dostanete takovou maximální světlo, dostanete podal tady té kaustika, se říká, té křivce. To je něco podobného, když vám jde světlo do bazénu a vytváří vám to tam místa většího zjasnění a menšího zjasnění, tak se tak to gravitační pole působí tohle. Místa, že když tudy projde v pozadí nějaká hvězda, tak za tímhle s tím bude víc zjasněná a mimo to míň. Jo? Čili jak přes to přejde, tak tady bude extrémně zjasněná, tady míň, tady zase víc a jde pryč. Tady samozřejmě bude nejvíc, tady je poloha té hlavní čočkující hvězdy a tohle ten zperturbovaný tady ten efekt je vytvořený planetou, která sedí tady někde. Jo? Čili ten efekt toho gravitačního pole vytvoří takovýhle útvar, který vy nedokážete pozorovat, ale co dokážete pozorovat je, když přesto přejde, zrovna přes tady ten kousek, přejde nějaká hvězda v pozadí, tak byste viděli tohle. Čili tady ta křivka vypadá zatím normálně, zjasňuje se, ale teď, až bude ten první pík, tak to zrovna přejde tady přes tu kaustiku, tady to blejskne, teď je to uvnitř, teď to blejsklo podruhý, že to bylo zoven, a teď je pík normální a jde to pryč. No? Čili tady ten efekt navíc je to, co člověk chce pozorovat. A kdyby člověk zrovna tady tu chvilku nepozoroval, tak ta křivka bude vypadat úplně, jako kdyby tam byla jenom ta jednoduchá hvězda, žádná planeta. Čili člověk opravdu potřebuje pozorovat nepřetržitě, aby dokázal vidět i velice krátký perturbace té křivky. Tohle to byl právě první pozorovaný příklad, až v roce 2003 byl nadetekovaný první. A tady je to planeta o hmotnosti asi 1,5 hmotnosti Jupitera ve vzdálenosti asi 3 astronomických jednotek. Čili v principu něco podobného jako ve sluneční soustavě. Jupiter je ve vzdálenosti asi 5 astronomických jednotek. Čili něco srovnatelného. Něco, na co ty ostatní metody špatně tenkrát dosáhly. No a co je ještě lepší? Tady je příklad, že zase, a tady úplně tady ta mrňavá perturbace, ale ty různě barevné body jsou pozorovány z různých dalekohledů na světě. Čili tady to není jenom náhodná perturbace, ale opravdu je to potvrzení, že tady došlo k malému zjasnění. A tohle je zjasnění planetou o hmotnosti asi 5 hmotností Země ve vzdálenosti asi 2,5 astronomických jednotek. Čili prostě to je něco, na co nikdy nedošáhnou, nebo nikdy. Na co v současnosti rozhodně nedošáhnou ty jiné metody. Takže tady ta je zvláštní metoda tím, že detekujete gravitační pole té planety. Většinou jsou strašně vzdálené ty planety. Ty jsou někde na půl cesty mezi náma a galaktickým centrem, protože potřebujeme dostatečně dlouhou dráhu, aby byla nějaká pravděpodobnost, že mezi náma a tím vzdáleným objektem něco projde. A to, co je zajímavé, je, že je citlivá i na planety podobné Zemi, na terestrické planety ve vzdálenostech jako ve sluneční soustavě astronomických jednotek od té hvězdy. Smůla je, že to každý pozorování je jednorázový, protože prostě přejde vám před nějakou vzdálenou hvězdou a než by se člověk dočkal toho, že přejde před nějakou jinou, tak mu vypršejí všechny granty a zemře a tak dále. Takže je to prostě jednorázová věc, ale můžete tím nadetekovat jednak tady ty zajímavé systémy a jednak si můžete vybudovat statistiku o tom, jaký jsou různé hmotnosti planet, kolem jakých hvězd a tak dále. Tady vlastně máte velice malou selekci jinak na to, jaký objekty pozorujete. Takže v současnosti jich je asi 40 na pozorovaných tímhle s tím. A když se podíváte, tak oni přesně sedí tady vlastně řádově pár astronomických jednotek od svých hvězd, ty planety. Čili tady jsou tady je Merkur, Venuše, Země, čili vidíte, že už by těsně, že byli schopni nadetekovat i Zemi. Mars, Jupiter, Saturn, Neptun, ty téměř bez problémů. Jo? Čili tady ta oblast není pokrytá, ale naopak tahle ta oblast je pokrytá velice dobře. Čili je to komplementární metoda k těm jiným. Poslední z těch metod hlavní, kterou bych tady zmínil, je přímá detekce. To znamená, že přímo vidíte světlo z té planety. To je samozřejmě extrémně netriviální a člověk musí vymýšlet finty na to, aby to vůbec byl schopný udělat. Takže to, co se snaží pozorovat, je přímo světlo vyzařované tou planetou. Samozřejmě planeta odráží světlo hvězdy, jenže strašně malinko.
To má člověk jako zase uměrný plošce té planety a ještě odráží jenom malinkatý procento podle takzvaného albeda. Čili to je dost malá šance. Není to úplně vyloučený, ale člověk se snaží podívat na to, typický teploty planet jsou řádově, nebo ty, které by člověk rád pozoroval, nějaký terestrický, jsou stovky kelvinů, kdežto teploty těch hvězd jsou tisíce kelvinů. Čili tady je typický vyzařování podle teploty, tady je v závislosti na vlnové dílce v mikrometrech a tady je, jak intenzivně vyzařuje daný objekt, na který vlnový dílce podle teploty. Čili tady ta žlutá křivka je vyzařování slunce, zhruba, když člověk vynechá spektrální čáry a vidí, že maximum je někde ve viditelné oblasti. A když se člověk podívá na planety, které by byly tisíc kelvinů, tak i ty by vyzařovaly strašně slabě tady v té viditelné oblasti. A na tož planety o hmotnosti o teplotě 300 kelvinů, čili něco jako Země, tak ty by nevyzařovaly vůbec ve viditelné oblasti. Čili člověk musí pozorovat v infračervené oblasti. A ta výhoda toho je taky ta, že ta mateřská hvězda tam vyzařuje poměrně míň. Čili ten poměr mezi nimi už není tak extrémní, jako ve viditelné oblasti. No, čili jak velký kontrast je mezi tou hvězdou a planetou, to je klíčová veličina. Čili člověk musí pozorovat v infračervené části spektra a ještě, pokud možno, zakrýt tu hvězdu. No, čili použít takzvanou koronografii, a což je taky velice netriviální, ale jde to udělat. A tady je jeden příklad, tady je systém Beta Pictoris, čili to je v souhvězdí Malíře na jižní obloze. A to, co máte tady je hvězda, která je zakrytá, kolem ní je disk nějakého prachu, to bylo známý už dřív, že jo, infračerveně vyzařující. A otázka byla, jestli náhodou v tom disku nemůžou být planety. Takže zakryli tu hvězdu samotnou a zjistili tady ten malinkatý puntík, který teď není vidět, když na něj zářím, tak to je právě nalezený vyzařování, vidíte, prostě bod zářící v infračervené oblasti, to je planeta nalezená. A dokonce při různých dalších pozorováních ukázali, že skutečně obíhá kolem. No, čili vlastně tohle je poměrně unikátní způsob vidět opravdu světlo z té planety. Je to pozorovatelný v málo kterých případech, ale když, tak je to vlastně poměrně jasný důkaz. Není to nepřímý, ale přímý, že jo, úkaz té planety. Těch systémů je víc. Tady je nádherný systém, to je kolem hvězdy Fomalhaut v souvězdí jižní ryby, taky na jižní polokouli. Tady máte nakreslenou polohu té hvězdy, jenom abyste věděli, kde je, protože jinak samozřejmě ta hvězda je zakrytá. A tady jsou že jo, vlastně takový difrakční že jo, světlo, ještě efekt z té hvězdy, který člověk nedokáže zablokovat. Kolem toho tady je úžasný že jo, prachový prstenec, že jo, zajímavý. A tady v tom, když se pozorovali detailně, tak tady našli nějaký drobný blob zářící, který ukázali, že tady pozorování z roku 2004, 2006, 2010, 2012 viděli skutečně pohybující se bod. V roce 2012 je tady. Čili to je další příklad, kdy vlastně přímo dokázali vidět vyzařování světla z té planety. Takže při přímé detekci potřebujete naopak, aby ta planeta byla pokud možno co nejdál od té hvězdy, aby bylo možné zablokovat. Čili vidíte tady ty hodně vzdálené systémy. A samozřejmě, čím budou větší, tak tím je větší šance, že jejich vyzařování člověk může vidět. Čili zase citlivý na velký, tudíž hmotný hvězdy. Tady jsou dvě, které jsou úplně odlišné. Ty jsou vlastně, někteří lidé zpochybňují. A to jsou naopak systémy, které jsou těsně blízko hvězd a člověk vidí je vlastně tak, že když si pozoruje vlastně světlo té hvězdy, tak při oběhu té planety vidí, že se trošičku lehoučce vlní tím, jak je vůči ní ta planeta otočená a tam vlastně hraje roli i odraz právě od té planety. Čili, ale vlastně řada autorů tohle zpochybňuje, čili není to jasný. V principu to lze, ale jestli tyhle systémy jsou skutečný, to jasný není. Poslední, která vlastně zároveň byla první metoda, to jsou planety kolem pulzarů. Pulzary jsou neutronové hvězdy, čili jsou to hvězdy, které prošly svým vývojem na hlavní posloupnosti, vybouchly jako supernovy a vlastně tohle je zbytek z jádra, čili museli to být velice hmotné hvězdy, který zůstává na místě té původní hvězdy a velice intenzivně vyzařuje pulzované záření, které člověk pozoruje. A když člověk pozoruje nějaké systémy, vidí, že drobná perturbace periodická těch pulzů, který člověk pozoruje. A vlastně člověk ukázalo se, že tohle je přesně způsobený tím, že ten pulzar se trošičku kvedlá tím, že nehledě na výbuch supernovy přežily nějaký planety kolem něj, pravděpodobně v dost špatném stavu po tom výbuchu, ale jsou tam pořád. A člověk vlastně dokázal nadetekovat tady vlastně kolem 20 tady těch. A ty byly vlastně pozorovaný už někdy, nebo detekovaný už někdy kolem toho roku 89, nebo velice brzo. Takže jsou to takový zvláštní planety, ale jsou to taky planety. Čili když si člověk vynese všechny, tak tady pokrývá velkou oblast, která dosahuje
blízko k těm terestrickým nebo k těm ve sluneční soustavě. Třeba Jupiter by bylo už se dál detekovat různými metodami, ale ta Země, Venuše nebo podobný, tak k těm je nejblíž to čočkování zatím. Pojďme se podívat ještě podobný graf, ale starší, tady to je asi před 3 roky graf, novější verzi jsem nenašel. Je to v podstatě podobný, čili tady jsou ty Doppler, to jsou ty radiální rychlosti, tady jsou tranzity, tady ty žlutý, to jsou planety sluneční soustavy a ty červený, tady ty jsou mikročočkováním. Tenkrát bylo jenom asi 800 planet, ale to, co je tady vykreslený, je šance, když by člověk šel pozorovat do vesmíru, čili nad atmosférou, čili to je právě tady předpověď na Keplera, co by byl schopný pozorovat, čili daleko víc těch planet, o menších hmotnostech a i dál vlastně, že v principu by z Keplera člověk mohl i tu Zemi možná nadetekovat, kdyby ještě dobře fungoval. Nicméně, kdyby člověk dokázal pozorovat to mikročočkování nad atmosférou, tak dokáže snížit tu citlivost přesně v oblasti planet jako Země, Venuše, Mars. Prostě tyhle ty systémy byl člověk schopen nadetekovat. A přesně tohle to teď dělá Kepler. Jo? Čili ten Kepler teď není schopný perfektně že ho mířit na tu stejnou oblast, čili nepozoruje to, co dřív, ale teď využívají toho, že díky slunečním panelům, které jsou skosený určitým směrem na, tom, na té družici, tak oni dokážou využít tlaku záření od slunce, který vlastně vyrovná ten kýl vytvořený těmi panely, čili v jedné ose se orientuje ta družice díky záření od slunce a vlastně zbylý dva gyroskopy používají k natočení v těch dalších dvou směrech. Čili podle toho, jak září slunce, tak vždycky se může koukat na nějakou část oblohy, pak zase na jinou, pak zase na jinou. A vlastně teď od dubna začne sledovat, hledat tady tím mikročočkováním planety. Čili je to taková první satelitní pokus, jak pozorovat, jak to stlačit dolů k těm terestrickým. A je plánovaná, Američani už vlastně na tom pracují intenzivně, je to schválený, mise W First, která poletí někdy kolem roku 2025 nebo tak nějak, která se má cíleně věnovat, kromě temné energie a podobným zajímavým věcem, i hledání exoplanet tím lesním. Čili tam je, vlastně teď ten Kepler ukáže, co je možný s tím udělat a ta W First pak vlastně tady vybuduje obrovskou statistiku toho, co, jaký jsou vlastně nejrůznější planetární systémy. Ta družice Kepler má daleko víc takzvaných kandidátních systémů. Vlastně tady v roce 2014 jich bylo přes 4000, myslím, že už jich je přes 5000. Ale, a tady jsou vynesený, čili tohle je zase jiná verze toho, co jsem ukazoval předtím. A tady máte vynesený všechny kandidátské planety, čili tady je poloměr planety, čili to, na co to je citlivý. Tady je, to, tady je jeden poloměr Země a tohle je perioda oběžná, čili tady Země je někde že 350 nebo tak nějak dní, takže ta by byla tady. Vidíte, že spousta těch planet jsou těch kandidátských planet jsou o něco málo větší než Země. Nejbližší planeta velikostí od Země ve sluneční soustavě směrem nahoru je Neptun, ale vidíte, že tady je strašná spousta planet mezi Zemí a Neptunem. Čili planety podivného typu, nějaký super Země, nadzemě, něco mezi, co vlastně v naší sluneční soustavě neznáme, ale zjevně jich je maximum. Že? To, proč to jsou jenom kandidáti, je to, že ta metoda tranzitu má problémy například s následujícími systémy. Můžou být různý jiný systémy, které vám vygenerují podobnou světelnou křivku, ale přitom nejsou planetární. Takže například, když máte zákrytou dvojhvězdu, to jsou častý systémy, kde obíhají dvě hvězdy kolem sebe tak, že jedna zakryje, že zase skoro v rovině oběhu a jedna zakryje druhou, čili podobně jako s planetou, akorát máte hvězdu. Ale když ten zákryt bude takový, že bude úplně jako jenom kousíček bude zakrývat, tak vlastně taky vám ubude jenom kousíček světla. Čili tohle je problém. A pak jsou problém zákrytové dvojhvězdy takový, že zároveň v tom stejným polizorným vidíte nějakou daleko jasnější hvězdu. Takže většina světla je tady od té jasnější hvězdy a ta zákrytová dvojhvězda vám udělá jenom drobnou perturbaci na tom. Čili tohle to jsou základní problémy, čili člověk musí být schopný z nějakých jiných metod prohlásit, že ty kandidáti nejsou tyhle systémy. Řada jich je skutečně, takže je potřeba se tohle z toho zbavit. A když dokážou tyhle vyloučit, tak pak můžou tvrdit, že to je planeta. Čili dá se čekat, že lepším zpracováním těch systémů, které tam jsou, počet vzroste. Jedna z metod, které byly použitý právě v tom obrovském těch 800 planet, jak vypustili, byla to, co si za chvíli ukážeme, že našli další planety v těch systémech. Protože pak je velice málo pravděpodobný, že by tady byla ještě nějaká další hvězda, která by zároveň obíhala a dělala zákryt, takže vlastně člověk to vyloučí jiným způsobem než tím, že by ukázal opravdu, že to jsou hvězdy a ne planety. Zajímavý je podívat se třeba na tvary oběžných drah těch planet, co dosud víme.
Tady v té skrumáži, co je tady vynesený, tady je hlavní poloosa, tady je zase jedna astronomická jednotka a tady je excentricita, čili tady je nula, kruhová dráha, a tady je postupně rostoucí až do jedničky, což by byla už parabola, vlastně úplně tak smáčklá elipsa, že by se roztrhla, že jo, v nejvzdálenější bodu od Slunce. A planety sluneční soustavy jsou tady, Merkur je kolem 0,2, ale pak jsou blízko nuly, jedině Pluto, který teda už není planetou, je taky někde kolem 0,2. Čili nízko, většina jich je nízko, ale tady vidíte excentricity až téměř do jedný. Takže to jsou úplně bizarní systémy, že tam jsou prostě i planety, které obíhají vlastně téměř po parabolách, po strašně sploštělých elipsách. Čili zase něco, co vlastně žádná, prostě dřívější teorie vzniku planet nedokázala předpovědět. Já bych tady možná ještě ukázal aspoň tohle, čili teď, že z té statistiky, když vidíme, že jo, nějaký ty parametry, otázka je, kde všude jsou ty planety, které jako fyzicky, že jo, ve vesmíru, který pozorujeme, tak tady je právě taková pěkná aplikace od NASA, NASA's Eyes se to jmenuje, a doufám, že to bude fungovat. Jsou tam různé věci vždycky kolem aktuálních misí, ale mají tam zajímavou část o exoplanetách. A když se mi podaří spustit, nepotřebuje to připojení. Aha, jo. Už jsem si to taky přečet. A je tady nějaká? Tady je Wi-Fi, že? Mělo by to být Wi-Fi. Jsi není moc silná. No, to je jedno. Takže vám řeknu, kde jsou. Ale když tak si to najdete na internetu, je to hezký, že jo? Tady musíte si to nainstalovat. Nevím, proč nutně chce ten internet, protože vlastně je to stažený. Ale máte tam vlastně vynesený vlastně v prostoru, že jo, v naší galaxii, kde všude jsou hvězdy, kolem kterých jsme našli planety. Čili můžete si tam pohybovat, můžete zoomovat, že jo, cvaknout si na hvězdu, ukáže vám to planetární systém, řekne vám to jeho parametry a řekne vám to, za jak dlouho byste k němu doletěli letadlem, autem, vlakem a podobně takové věci. Čili, anebo rychlostí světla, to je jediný reálnější. Čili ty nejbližší planety jsou skutečně kolem nejbližších hvězd, čili řádově pár, že několik málo parseků nebo několik málo světelných let. Nejbližší obyvatelné planety, nejbližší planety v takzvané obyvatelné zóně, habitabilní, jsou kolem asi 14 světelných let. K tomu si právě ještě něco řekneme. A většina právě z těch radiálních rychlostí, to jsou planety, které jsou vlastně v našem nějakým bližším okolí, čili nějaký řádově desítky, stovky světelných let od Země. Ty, který člověk pozoruje Keplerem, ty transitující, ty jsou dál, ale jsou jenom v tom jednom směru, kde zrovna kam Kepler koukal. Ty nejvzdálenější jsou právě tou metodou toho mikročočkování. Protože tam se člověk kouká, že vlastně na vzdálené hvězdy, kde si směrem k centru naší galaxie, a mezi náma a tím probíhají ty planety. Čili tam je vlastně takový směr, podal kterého vidíme i hodně vzdálené planety. Čili tak, až si to doma nainstalujete, tak to tam uvidíte. Takže se omlouvám. Takže co to je ta obyvatelná zóna? To je takový trošku zavádějící výraz, protože že jaký člověk by rád našel nějaký planety, kde by dokázal žít, pokud ne on sám, tak něco podobného člověku. Takže kde by byl nějaký život podobný tomu, co člověk zná na Zemi. Čili první předpoklad, co si člověk bere, je, že by tam měla být tekutá voda. A to je to základní kritérium, nebo to je to hlavní, který se používá na definici té takzvané obyvatelné zóny nebo habitabilní zóny. A to je zóna, že jo, když je planeta příliš blízko, tak by se veškerá voda vypařila, že jo, a případně sluneční vítr by odfouk, že jo, vypařenou. Když je moc daleko, tak bude zmrzlá. No, čili člověk by chtěl někde být mezi. A to je tady vykreslený zeleně. Tady je právě, takže že jo, díky Keplerovi hlavně, už byly nalezeny systémy právě takový, že známe planety, které jsou v takové vzdálenosti od své hvězdy. Čili člověk musí vzít v potaz, jak intenzivně vyhřeje ta hvězda, protože to je klíčový. Tady právě ta Nesta Kepler 186F, tak ta byla vlastně nejlepší tenkrát, že jo, před těma dvěma rokama 2014, kde člověk právě tady to F-ko znamená jména těch planet. Vždycky to až k tomu poslednímu písmenku je to název hvězdy, kolem které ty planety jsou. A pak, když člověk najde první planetu, tak tam přidá B, když druhou, C, třetí, D, čtvrtou, a takže tohle je šestá planeta v tom systému. Takže vlastně, že jo, jsou systémy, kde už vidíme třeba i takhle hodně planet. Většina těch planet je velice blízko té hvězdy, ale tahle jedna je právě v zóně, kde by mohla být tekutá voda. Jo? Čili vlastně člověk by rád, že jo, kdyby mohl prohlásit, že to je něco podobného jako Země.
Ale tenkrát vlastně to ještě úplně nesedělo, protože když člověk jako se díval na všechny možné planety, tak vždycky byl nějaký problém. Buď to nesedělo to, že velikost je mnohem větší než je Země, čili tam ty podmínky budou pravděpodobně dost jiný, čili člověk chce něco, aby to bylo řádově třeba do dvou poloměrů Země, čili něco ne o moc větší než Země. Člověk by chtěl, aby ta hvězda byla podobná Slunci, protože většina tady těch systémů, zrovna tady ten, obíhá kolem takzvaného červeného trpaslíka. To jsou velice chladné hvězdy, kolem že, asi polovina teploty co Slunce, čili kolem 3500 třeba Kelvinu. Čili vyzařuje, že jo, poměrně slabší vyzařování a že jo, hodně toho vyzařování bude v infračervené oblasti a tak dále. Čili nebude to systém podobný naší sluneční soustavě. A samozřejmě většina z nich není v habitabilní zóně, že jo, těch planet. Čili tenkrát vlastně nic neodpovídalo tomu, aby vlastně splňovala všechny kritéria. Tohle to právě nesedí s tím, že tam tou hvězdou je červený trpaslík. Červení trpaslíci jsou jinak velice zajímavý, nebo spousta těch systémů se koncentruje na hledání planet kolem červených trpaslíků, protože oni jsou zároveň málo hmotný. Takže když kolem toho bíhá nějaká planeta, tak s tou hvězdou cloumá víc. Zároveň jsou menší, takže když předtím něco obíhá, tak to může překrývat větší plochu té hvězdy. Takže spousta systémů, zvlášť těch pozorujících ze Země, se koukají právě na tenhle ten typ hvězd. Nejsou oni eruptivní, ty červení trpaslíci? Moc ne, ale ukázalo se, co se předtím tak dobře netušilo. Oni jsou sami o sobě dost variabilní a dost zvláštně, takže vlastně díky tomu se otevřelo pole, aby zjistili, jak sami o sobě, že když člověk pozoruje světelnou křivku, tak prostě řada z nich je proměnlivá, čili člověk musí vysvětlit, jak a být schopný z toho vytáhnout, když tam je něco periodického kvůli nějaký planetě. Navíc, že i nějaký právě erupce nebo protuberance trošku budou mít, protože člověk pozoruje z nich i rentgenovou proměnlivost nějakou. Čili jsou to zajímavé systémy a vlastně není to tak triviální, jak se lidi předtím mysleli. Předtím předpokládali, že to budou klidný systémy, nic moc se tam dít nebude. Není to úplně pravda. Kdyby to byla pravda, měli bychom daleko víc planet od nich. Takže. A některé planety, které byly detekované, se ukázalo, že byly právě falešným signálem, že tam byla nějaká vlastní proměnlivost a nebylo to jeho signál kvůli planetě. Loni v červenci vypustil Kepler další zajímavé informace, tady dalo dohromady tady těch 12 systémů, kde tohle jsou planety, tohle jsou jejich mateřské hvězdy a ty planety jsou 25x zvětšený vůči té hvězdě, jenom abychom je vůbec nějak viděli. A tohle jsou ty M hvězdy, to jsou ty asi 3500 Kelvinů, to jsou ty červení trpaslíci. Tohle jsou blíž ke Slunci, ty K, to bude tak kolem 4 až skoro k 5000 Kelvinů, tak tady právě třeba už je víc systémů. Tady je ten Kepler 186F, to, co jsme měli na tom předchozím. No a to hlavní bylo, že našli kolem hvězdy podobný Slunci. Tady tu planetu Kepler 452b, čili tohle to vypadá jako dobrý dvojče Země, protože to je, obíhá to kolem něčeho podobného Slunci. A když se podíváme, že ještě na tu definici té habitabilní nebo obyvatelné zóny, tak tady máte zase pro ty různé teploty těch hvězd, čili tady 3500 Kelvinů, 4,5, 5,5, 6,5, čili Slunce je tady někde, 5, 6 asi. A tady vlastně vzdálenost je tady přepočítaná do toho, kolik energie ta planeta získává, jaký je zářivý tok od té hvězdy, který dopadá na tu planetu. Čili aby dokázal že rozpustit že led, aby tam byla tekutá voda. A čili tady ta zóna je ta, kterou by člověk chtěl. Čili tady je Země, teda to žlutý ne, tady vedle toho žlutého Mars, Venuše a ten Kepler 452b sedí vlastně téměř přesně tam, kde Země. Jo, čili dostává téměř přesně stejné množství že jo, dopadajícího záření, jako dostává Země. Ty kolečka jsou planety, ty prázdné kolečka jsou nový, publikovaný v té době, a ty plný jsou už potvrzený nějakou jinou metodou. Čili ta 452 není jenom kandidát, ale skutečně je potvrzený, že to je planeta. Takže tady ještě, když si člověk vynese sluneční soustavu tady dole, čili Merkur, Venuše, Země, Mars, čili Země je tady. A habitabilní zóna, vlastně obyvatelná ve sluneční soustavě, sahá těsně za Venuši, čili Venuše ještě ne, ale kousek od Venuše už jo. A dosahuje někam krátce za Mars ve sluneční soustavě. Tady je ten systém právě toho Kepler 452b, čili vidíme, že i ta poloosa je vlastně asi o 5% jenom větší než poloosa Země. Čili je to skoro přesně v astronomické jednotce. Obíhá jednou za 385 dní. Poloměr asi 1,6 poloměru Země. Jo? Čili je to pořád o něco větší, ale ne extrémně. A hmotnost, ta není změřená, čili se jenom odhaduje, že by mohla být zhruba asi 5 hmotností Země. Čili není to přesně stejný systém, nicméně
to nebrání grafikům, aby udělali hezký obrázky, takže tady je obrázek té planety. Čili předpokládá se, že tam může být tekutá voda, dost pravděpodobně tam bude tekutá voda, nicméně ta planeta bude to dost pravděpodobně kamenná planeta, že jo, masivní, čili bude tam povrchová gravitace větší třeba než na Zemi. A dá se předpokládat díky té hmotnosti, když se člověk podívá na vývoj planet, že tam pravděpodobně bude aktivní vulkanismus, nebo může být, že jo, prostě na, kdyby si člověk vzal Zemi a přidal, že jo, na hmotnosti, tak by byl vulkanismus aktivnější, takže kreslí i hezčí obrázky nebo zábavnější. Takže tady je předpoklad, že ta hvězda ostatně je o něco starší než Slunce. Naše Slunce je asi 4,5 miliardy let starý. Ta hvězda mateřská je asi 6 miliard let stará, čili je dál ve svém vývoji a vlastně už se začíná trochu zvětšovat, že jo, čili postupně přejde do fáze nějakého červeného obra, kdy jako rapidně expanduje, vyzařuje daleko víc. A když to člověk spojí s nějakým aktivním vulkanismem, tak vlastně říkají, že eventuálně, pokud tam k tomu nedochází teď, tak tam bude velice silný skleníkový efekt a pravděpodobně se veškerá voda postupně tam vypaří. Čili tady je představa, jak se tam vypařují vody, zůstávají tam nějaký depozity minerální a tak dále. Čili těm víceplanetárním systémům, jak jsem ukazoval, že ten jeden příklad, nebo úplně na té úvodním slajdu, tak těch je téměř 500. Jo, čili těch hvězd, kolem kterých známe planety, je něco přes 1300 a 500 z nich má víc planet kolem sebe. Čili není vzácnost mít víc planet, naopak spíš je vzácnost nemít víc planet. Takže je dost možný, že ty, u kterých jsme neviděli další, tak jenom proto, že v rámci přesnosti zatím jsme nebyli schopni tam ty další najít. Rekordman dosud je tady ten Kepler 90b až H, čili 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 planet. Nejbližší je tahle a nejvzdálenější tahle. No. Tahle stá, myslím, že tady ta E je asi ve vzdálenosti Merkura, tyhle si jsou blíž, a tahle stá asi ve vzdálenosti Země. Čili je to systém mnoha planet natěsnaných do oběžní dráhy Země. Jakoby. Čili zase něco zvláštního. Tady je srovnání jenom velikostní s planetama ve sluneční soustavě, čili jenom velikostní, ne pořadí, že jo, tady je správně. Je dokonce nějaký systém, kde tvrdí, že mají 9 planet, a vlastně ty další planety často člověk nachází tak, že vlastně z té transitující křivky odstraní tu první planetu a teď se kouká, jestli tam nevidí ještě nějaký droboučký rezidu a nějaký droboučký zbytečky. Případně z křivky radiálních rychlostí odečte tu základní nějakou sinusovku nebo deformovanou a kouká se, jestli tam nejsou ještě nějaký zbylý periody. Takže z toho člověk postupně, že jo, přesnějšíma měřeníma dokáže vytahovat víc a víc, že jo, planet. Takže ta s těma 9 planetama, ta ještě není, tomu ještě ne všichni věří, že jo, skutečně všech 9 tam je, jestli skutečně to je tak dobrý signál, že jo, z těch nejslabších. Ale tady je taková hezká ilustrace, to je před těma 2 roky, takže zatím jich, tady jich jenom asi 400, tak tady jsou vynesený všechny víceplanetární systémy, tenkrát známý, tady je sluneční soustava. A to, co je vynesený jednak, že jo, odpovídá, že jo, je to jakoby při pohledu zhora, takže vykašlali se na nějaký elipticity, čili udělali jenom kolečka. A tady je v poměru ke sluneční soustavě. A ty barvy jsou podle toho, kolikátá je to planeta. Takže ta nejvnitřnější je červená, pak žlutá a tak dál. Tady ta, myslím, je ta s těma 7 planetama, že jdu až do té barvy. A samozřejmě člověk si může pustit. Nevím, proč mění barvu, ale aspoň obíhají. A tady to je v reálném čase, tady to běží po dnech, čili tady vidíte tamhle tady ty malý, tam je ty tečky tam jsou ve sluneční soustavě a tady to je, jak se hemží ty ostatní, čili já to nebudu pouštět celý, ale když se posune, tak ještě těm, kterým se netočí hlava, tak to ještě zazoomuje. Čili vidíte, že hodně jich je, jak jsou na menších vzdálenostech od hvězd, takže mají hodně oběhu už bylo napozorováno, čili tohle to skutečně jsou, co všechno bylo napozorované. No a já myslím, že to už se asi točí hlava všem, tak jdeme dál. Další zajímavosti. Je řada exoplanet nalezených kolem dvojhvězd. Čili dvě hvězdy obíhající kolem sebe a v tom systému je ještě planeta. Čili něco, co taky člověk předpokládá, že to není možný, že to nemůže být dynamicky stabilní, ukazuje se, že je. A dodatečně, když to propočítají detailně, tak zjišťují, že skutečně pro nějaký parametry takovýhle konfigurace jsou možný. Čili takováhle planeta má dvě slunce. Jo. Nebo tady jsou dokonce dvě planety kolem tady těch dvou sluncí. A už jsou i systémy takový, kde máte dvojhvězdu a kolem jedné obíhají planety a tam je ještě, že jo, další. No, čili prostě ta škála těch různých systémů, to je úplně jako mimo to, co člověk vůbec dokázal předpokládat. Tady je další takový systém, tady jsou dvě hvězdy obíhající kolem sebe a tady je planeta.
A ta planeta obíhá tak, že vlastně její rovina je nakloněná vůči rovině oběhu těch hvězd, což je zvláštní samo o sobě, ale ještě k tomu ta rovina se stáčí. Takže prostě dochází tam nějaký precesy, takovýhle zvláštní, naměřený. A propočtem toho, jak se ta planeta chová, zjistili, že pokud ta planeta je na takovýhle dráze, tak zároveň prostě její osa bude chaoticky se sklánět. Takže to znamená, že kdyby člověk byl na téhle planetě, tak se budou měnit rapidně sezóny. Že sklon osy, natočení že k těm, znamená, jaká je sezóna, jak moc dopadá záření na tu planetu, čili tady se budou dělat dost špatně předpovědi počasí. Nebo předpovědi sezóny, jaká bude další den sezóny. Prstence. Pozoruhodný systém, nebyl napozorovaný z Keplera, ale tady z toho projektu SuperWASP, tady pod tímhle s tím názvem, našli planetu, která má obrovský systém prstenců. A našli tak, že viděli jenom, jak, že hvězda prochází za, nebo že prstence přichází před svou mateřskou hvězdou. Čili viděli postupný poklesání a porůstání že, intenzity té hvězdy asymetricky zase zpátky, přesně jak zacházela a vycházela za ty prstence, změřili mezery, všechno úžasný. Poloměr toho nejzálenějšího prstence je 0,6 astronomických jednotek. Čili kdyby to byla Země, tak by to šahalo někam k Merkuru, ty prstence. Čili neuvěřitelný systém. Bludné planety. Byly nalezeny planety, které bez toho, aby někde u nich člověk viděl nějakou hvězdu. Čili tyhle ty nemůže najít žádnou ani radiálními rychlostmi, ani tranzitem, ale tyhle musí najít tak, že vidí vyzařující objekt, chladný, čili tady zjistili, že objekt vyzařující infračerveně, asi o teplotě 700 Kelvinů, kompaktní, čili o takovýhle teplotě to nemůže být hvězda. Tam nemůže docházet k jaderné fúzi v jádře, čili musí to být třeba planeta. A tady to je o hmotnosti asi 4 nebo 7, že jo, mezi v rozmezí kolem 5 asi hmotností Jupitera, čili pozoruhodný objekt. Ale co tam je zdrojem tepla? 700 Kelvinů není zas tak málo, že jo? To je aktivita nebo... To je normálně vlastní tepelní vyzařování, čili člověk to může brát jako takovýto Kelvin Helmholtzovský, čili vlastní, smrště, přesně tak, jo. A plus, že jo, kombinovaný s radioaktivitou nějakou, jo, čili samozřejmě průběžně ten systém bude nějak vychladat třeba. A ty časové škály nevím, že jo, na to vychladnutí to možná člověk najde v nějakých těch článcích. Ale takových systémů je nalezeno víc, tady je nějaký zajímavý další, tady OTS-44, hmotnost asi 12 hmotností Jupitera a kolem něj našli, že je prachový disk. Čili otázka je, jak vůbec tady ty systémy můžou vzniknout. Čili jedna teorie je ta, že to byly planety v nějaký soustavě planetární, který nějakou interakcí, třeba když kolem prošla nějaká jiná hvězda, byly katapultovaný ven. Čili že mohly vzniknout nějaký, kolem nějaký hvězdy, ale pak být odmrštěný ven a teď letějí někde sami vesmírem. Že? Druhá teorie je ta, že mohly vzniknout podobně jako hvězdy. Čili že mohlo normálně, ukážeme se za chvilku, kolapsem že nějakého mračna, který je menší, dojít ke kolapsu takovýmu, že uvnitř vznikne planeta a na ní se může, že, když tak ještě nabalovat nějaký prach třeba z toho disku. Tohle se taky nikdo nepředpokládá, je hodně těžký ty parametry pošoupnout k tomu, aby se tohle stalo, protože ta hmota je dostatečně malá, čili člověk sama o sobě to zahuštění nespůsobí, čili tam by člověk potřeboval nějakou ještě nějakou rázovou vlnu nebo něco dalšího, aby vůbec spustilo ten gravitační kolaps k vytvoření té planety. Čili zase nechápeme přesně, že jsou na to různý scénáře, ale co a jak to funguje, to zůstává otevřený. Čili tady jenom schéma toho, co člověk předpokládal, jak vznikají planetární systémy. Čili člověk předpokládal, že člověk má nějaký prachoplynový mračno, který gravitačně se smršťuje a pokud tam byla nějaká složka rotace, tak se smrští tak, že se smrští do disku a pokud že ho překoná tlak, že ho tlak plynu jednak, případně pokud tam jsou magnetické pole, tak musí překonat magnetické pole, ale když všecko vyjde, tak ve středu může dojít hustota tak daleko do takového objektu, že tam může se vznítit termojaderná fúze, může vzniknout hvězda uprostřed a pak je otázka, co se děje s tím diskem dál. Že jo, samozřejmě to vyzařování začne ovlivňovat ten disk, ale v tom disku ten začne, že jo, začne z něj unikat materiál, ale když tam jsou nějaké lokální zahuštění, tak ty můžou vytvořit nějaký jádra, kolem kterých se může nabalovat materiál postupně. A samozřejmě ty, kteří jsou blíž k té hvězdě, tak ty mají trošku smůlu, protože ty, kteří jsou dál, tak ty můžou mít ještě led kolem, který prostě se nabaluje snadno a můžou ho nabalit dost. Tady vevnitř žádný led nebude, čili tam by to bylo pomalejší. A ty, kteří nabalí dostatek ledu, tak když dosáhnou určitý hmoty, tak pak začnou stahovat hodně plynu z okolí.
že už mají dostatek hmoty. Čili to byla teorie vzniku plynných obrů a ty uvnitř by vytvořily ty terestrické planety. A pak samozřejmě to vyzařování z té hvězdy jednak by se hvězdným větrem, slunečním větrem, byl odfouknut ten plyn, čili už by víc materiálu na to nemohlo dopadat a zbyly by tam nějaký planety. Tohle byl předpokládaný model toho, jak vznikla sluneční soustava. Jenže takhle by člověk nemohl dostat obrovský planety blízko hvězd. Tam nemohl mít, že jo, led, nemohl tam mít tolik plynu a tak dále. Čili vlastně to, jak si představím, že mohly vůbec vzniknout takové planety, je, že musely vzniknout jinde a doputovat k té hvězdě. Něco, co člověk nepředpokládal, takovou obrovskou migraci. Ale samozřejmě, teda, když už to zvažují, tak dávají dohromady modely a zjišťují, že to je v principu možný. A vlastně ty dva mechanismy, které člověk musí započítat, které jsou netriviální, jsou jednak interakce těch vznikajících planet, že můžou dojít prostě nějak orbitálně k sobě blízko, že jo, třeba, že jedna dráha se trochu sploští a tím se přiblíží k druhý a může třeba jedna druhou vymrštit ven nebo prostě úplně do jiných orbitálních vzdáleností. A navíc může docházet k orbitální migraci, čili třeba planeta, která vznikne daleko, může doputovat dovnitř a to hlavně ještě interakcí s tím zbývajícím diskem, který tam je, čili zbývající disk prachu a plynu. Když se člověk spočítá, jak spolu působí, tak tam dochází k přenosu energie, ale i momentu hybnosti, čili může dojít k tomu, že ta planeta bude spirálovat směrem dovnitř. Čili tohle teď jsou nové věci, které člověk do toho musí započítat, aby vůbec dokázal nějaký tady ty systémy namodelovat. Některý vznikající systém už máme krásně napozorovaný. Tady je z roku 2014 teleskopem ALMA, jo, vlastně nově fungujícím teleskopem v Chile, jedním z nejvýš položených teleskopů, infračerveným. Čili je to prostě sada, že jo, vlastně pardon, je to milimetrový, že jo, čili je to radar milimetrový, pozorujou, že jo, dokážou pozorovat s úžasnou přesností a pozorovali tady tu hvězdu HL Tau. A kolem ní se vědělo, že je nějaký prachoplynový disk, nějaký člověk viděl, že tam je nějaký vyzařování, ale když to zmapovali, tak nádherně uviděli, že tam jsou tady ty vykousané mezery. Čili to přesně odpovídá tomu, jako, že tady to přesně může být planetární systém ve vzrodu, že tady už ty mezery jsou vykousané nějakými planetami a jo, jak se bude vyvíjet dál, to je otázka, ale je to prostě, dá se očekávat, že takovýhle systém člověk bude postupně napozorovaný víc, ale tohle je zatím nejkrásnější takové napozorování. Tady další zajímavost, systém Kepler-91b. Tady je planeta obíhající ve vzdálenosti asi 0,07 astronomických jednotek, čili jednou za 6 dní obíhá a zároveň ta hvězda už je ve fázi rudého obra, čili postupně že jo, vzrůstá, že jo, teplota klesá, ale celkový vyzařování roste tím, jak se rozpíná, takže za 55 milionů let ta hvězda pohltí tu planetu. Takže to je možná budoucnost Země, ale ještě máme nějakých 6-7 miliard let. Tak. A vlastně není jasný, jak daleko se slunce rozepne, rozhodně nás to sežehne a je dost pravděpodobný, že to i spolkne, že jo, při tom rozpínání Země. Čili. Teď jenom nakonec těm úplně nejnovějším a vlastně pozorování, které posouvají vůbec, že jo, jednak schopnosti pozorovací a jednak schopnosti toho, co jsme schopni zjistit o planetách. Je možný zmapovat to, jak vypadá povrch planety v nějakých speciálních systémech, ale když se člověk podívá na planetu transitující, obíhající kolem hvězdy, tak samozřejmě, že obíhá tady vepředu, ale pak taky obíhá vzadu. A ta planeta sama o sobě, když se člověk podívá do infračervené oblasti, tak by mohl vidět vyzařování té planety samotné. A jak bude zacházet za tu hvězdu, tak uvidí, jak postupně mizí vyzařování z povrchu té planety. Čili vlastně jakoby postupně skenoval menší a menší kus té planety, až zmizí. Takže přesně, že jo, vlastně tady je jeden hlavní zákryt, je zákrytý hvězdy a vlastně tady je droboučký zákryt, zákrytý planety. Takže v tomhle systému to skutečně napozorovali, tady ten zákrytý hvězdy, tady asi o 2% klesla ta intenzita pozorovaný v infračervené oblasti. A tady ten drobný výkyv je kvůli zákrytu té planety. A navíc vidíte tady ten tvar, že to tady je vlastně stejný kus, ale vlastně jenom ten detail kolem tady toho výkusu, aby to bylo vidět, tak tady ten tvar přesně odpovídá vlastně jakoby fázím té planety, když jako obíhá kolem té hvězdy, tak jak ta hvězda ozařuje, že jo, povrch té planety, čili že jo, prochází jenom těmi fázemi, až zmizí, tak to přesně, že jo, je modelovaný tímhle s tím. Čili z toho člověk dokáže změřit průměrně, že
na povrchu je nějaká jasnější skvrna. Jo, detailnější pozorování, že ho těžko udělat, ale vlastně člověk vidí, že je schopný, že ho říct i takovýhle věci o tom, jak vypadá povrch té planety. A co atmosféry, že jo? To by člověk rád, protože by rád viděl, jestli planety mají kolem sebe nějaké atmosféry, co mají v těch atmosférách, jestli tam mají nějaký plyny jako na Zemi nebo jinde a tak dále. Čili, co by člověk chtěl vidět, že jo? Ty planety jsou chladnější, čili to, co už jsem říkal ve spektrech, je jednak to odražení světla hvězdy plus vlastní vyzařování. A jak jsou na jiný teplotě, tak mají v principu jiný spektrální čáry, kromě můžou mít nějaký společný, ale řadu budou mít jiných. Takže zase ideální pozorovat v infračerveném oboru. A tady člověk může pozorovat v obou případech jednak toho primárního zákrytu, čili když ta planeta přichází před tou hvězdou, tak při tom sekundárním. A při tom primárním, co člověk by rád viděl, je, jak to přichází, pokud má atmosféru ta planeta, tak vlastně člověk by mohl vidět efekt toho, že trošku ze světla té hvězdy prochází tady tou slupkou té atmosféry a člověk by mohl vidět absorpční čáry. Kvůli absorpci toho, co je v atmosféře té planety. Tady naopak, to, když ten sekundární zákryt, tak to může dělat to, co jsem ukazoval předtím. A když to člověk pozoruje ve spektru, tak může pozorovat mizení nějakých spektrálních čar vlastních vyzařovaných té planety. Jde to, ale je to hodně těžký. Čili to, jak to pozorovali jenom ve stručnosti, při tom primárním zákrytu, čili když prochází ta planeta před tou hvězdou, čili když člověk chce vidět nějakou tu absorpci, tak efektivně, když se člověk kouká v nějaký absorpční čáře, někde, kde by to mělo v podstatě ubrat nějaký záření procházející tou atmosférou, tak efektivně tím, že to ubírá záření, tak kdyby pozoroval zákryt v té vlnové délce odpovídající té čáře, tak to bude vypadat, jako by ta planeta byla o trošičku větší. Tím, že i kus té atmosféry užere to záření, čili jako by ta planeta byla o trošku větší. Když to bude mimo tu spektrální čáru, tak tam vlastně bude méně absorpce a člověk to uvidí o trošičku menší. Droboučký změny, čili uvnitř čáry člověk uvidí ten disk, tady to je zvětšený kousek toho, jakoby větší o trošičku a vně o trošičku menší. No, čili když to naměří po různých vlnových dílkách, tak se může podívat, jaká je absorpce, že jo, na různých vlnových dílkách. Takže tady člověk by pak pozoroval v jedné vlnové dílce, v té, kde to je větší, by pozoroval o trošičku větší zákryt a tady v té o trošičku menší. Jde to, ale často se ukazuje, že tomu překáží něco dalšího, co vlastně člověk nebyl schopný taky předtím, že když prochází, že jo, tady to je ta planeta a prochází světlo, pokud ta planeta má nějaký mraky, tak vlastně to světlo odráží, blokuje a není schopný dojít do nějakých vrstev, kde by člověk napozoroval nějakou dobrou absorpci. Čili už u nějakých planet máme detekci mraků, že to v podstatě eliminuje tu možnost měření té absorpce a jsou na to, že jo, i nějaký dobrý omezení. Čili když by tam nebyly mraky, tak člověk by tam napozoroval nějakou absorpci a když tam jsou mraky, tak vlastně tam uvidí jenom nějaký šum a neuvidí tu absorpci. A tady jenom příklad, že z nějakého měření tady kolem téhle z té planety z projektu HET P11. Tady je jako funkce vlnové délky a tady to, co je vynesený, je ten zdánlivý poloměr, jak velký je ten disk té planety jako funkce vlnové dílky. Čili tady to je ten kousek naměřených dat, čili vidíte, že skutečně se to mění, že na různých vlnových dílkách vidějí trošku jinak. Tady je přesnost měření, čili člověk vidí, že ten efekt je slabý, ale vlastně je to nějak nadetekovaný. A dokážou to porovnat s různými modely atmosféry, jestli tam jsou mraky, jaký je složení, jestli tam je voda a tak dál. A dá se ukázat, že tady v tom systému, že absorpce nějakými mraky z vodní páry je zcela zanedbatelná a ukázali, že tam je prostě převážně vodíková atmosféra. No? Čili jsou. Tohle je jedno z prvních měření a vlastně tady tím směrem se upírá spousta pozornosti, protože cílem je co? Jo, cíl řeknu za chvilinku. Tady jenom k té druhé části při tom sekundárním zákrytu, nebo při tom, když vlastně člověk nepozoruje přechod před tou hvězdou, tak jak může člověk detekovat to spektrum té planety? Tady je příklad Tau Bootis, souhvězdí Pastýře, čili na severní polkouli. Planeta asi hmotnosti 6 hmotnosti Jupitera, ale taková, že je blízko, ale nepřichází před tím diskem. Čili je ozářená z velké blízkosti tou hvězdou. A to, co člověk pak pozoruje v infračerné oblasti, je pozoruje nějaký spektrum, nějaký takovýhle, že zašuměný. A tady ty výrazné čáry jsou normálně z toho spektra té hvězdy, který je jinak jako celkem, že bez nějakých detailních jiných efektů. A tady tady ta zubatice zbývající, tak to odpovídá
absorpci, tady v tom případě je to kvůli vodě. Absorpci molekul v atmosféře, a molekuly nemají jednoduchý čárový spektrum, ale mají spoustu čar těsně vedle sebe, takže vlastně, když se člověk kouká do správné oblasti infračerveného spektra, tak může uvidět vlastně vyzařování, že v tomto případě to není absorpce, vyzařování molekulární vody v tomto případě v atmosféře té planety. Do dneška, co je nadetekovaný v atmosférách planet, je většinou ne z terestrických planet, ale z nějakých těch velice hmotných Jupiterů, které jsou velice blízko. Čili vlastně ne ze systému, kde by člověk očekával život, ale to, co tam už člověk má nadetekovaný, je, má tam nadetekovaný vodík v těch planet, v těch atmosférách, má tam nadetekovaný vápník, má nadetekovanou i vodu, možná ještě pár nějakých dalších prvků, ale všechno to je v tady těch extrémních systémech, čili nic podobného jako Zemi. Takže samozřejmě cílem je pozorovat co nejpřesněji atmosféry, spektrum těch atmosfér a být schopný říct, co všechno za molekuly v těch atmosférách je. Než ukážu to, co by člověk rád viděl, kdyby chtěl nadetekovat Zemi, tak jenom vlastně už v roce 2013 byla první jako pořádnější statistika z toho, co bylo dosud napozorovaný. Udělat nějakou statistiku toho vůbec, kolik je planet, že jo, kolem nějakých hvězd, že jo, kolik člověk může očekávat. Tak tady vždycky si člověk musí vybrat nějaký část že, toho prostoru parametrů, která je relativně dobře pokrytá v těch datech. Čili tady jsou planety s periodou mezi 5 a 100 dny, čili něco prostě v rámci toho oboru těch planet, co byly pozorovaný. A tady je v závislosti na velikosti té planety, čili hlavně je to z Keplera, čili na tom, jestli je poloměr tady v zemských poloměrech, čili tady je jeden poloměr Země, tady je asi 10 poloměrů Země, čili tady by byl člověk někde u Jupitera. Jupiter má asi 11 poloměrů Země. A tady je procento hvězd, který mají planetu s periodou takovouto. Čili tady vidíte, že třeba nejpočetnější jsou někde velikostí mezi 2-3 poloměrama Země, tak tam asi 19% hvězd, zase jakých hvězd, že? Hvězd podobných Slunci hlavně, má takovouhle planetu. Takže 12% hvězd má planetu mezi 1 a 1,4 poloměrama Země. Tady to červený je dopočítání, to šedý je pozorovaný a tohle je napočítání na to, co člověk nemohl napozorovat díky orbitálním efektům a tak dále, čili korekce na správnou statistiku. Stejně tak tady je, a naopak, těch jako velikostí Jupitera je strašně málo. Jo, čili to, co vlastně půlka planet ve sluneční soustavě jsou terestrický, půlka jsou že obři. Tady to vypadá, že ty terestrický a malý, nebo něco mezi, to, co v sluneční soustavě není, je daleko nejběžnější a naopak ty velký jsou vzácnější. Zase je to tady v tom rozmezí těch period. Čili kdyby se člověk koukal na vzdálenější, tak to člověk může udělat zase s delší časovou řadou, než jenom tady těch prvních. A tady je pro, když se člověk vezme naopak, planety, které mají poloměr větší než poloměr Země, čili všechny jako v tomhle tom, a rozdílí to podle orbitální periody, čili tady je asi 6 dní, tady je 100 dní, tak člověk vidí, že kromě těch nejkratších, tak vlastně je to poměrně plochý a je to, že asi 15-14% hvězd má nějakou planetu s takovou orbitální periodou. Čili jsou běžný. A tady je dokonce napočítaný kumulativně, když člověk přepočítá přes všechny že orbitální periody v tom rozmezí, co jsme byli schopni zatím naměřit, jaký je procento hvězd, který mají nějakou planetu v tomhle tom rozmezí, tak zjištění z téhle studie je, že víc než pětina Slunci podobných hvězd, zase čili hvězdy podobného spektrálního typu, má nějakou planetu u poloměru 1 až 2 poloměry Země v habitabilní zóně. Čili to je pozorovné číslo a podobným měřením se dá očekávat, že se budou zpřesňovat. Poslední, že to, co to vlastně toužebně že očekávaný je, že by člověk rád napozoroval spektrum nějaký terestrický exoplanety, čili to, co mají v atmosféře nějaký tady ty planety, čili člověk by rád viděl něco takového. Tohle to je spektrum Země. Jo, čili Zemi, kdyby člověk pozoroval ze smíru, tak tady má vlnovou dílku, postupně to tady jde doprava, to roste v mikronech, čili tady to je jeden mikrometr, čili viditelná oblast je někde tady. A tady jde směrem dál do infračervené oblasti. Takže člověk by tam rád viděl samozřejmě vodu, rád by tam viděl kyslík, rád by tam viděl metán, CO2 a tak dále. Prostě plyny, který člověk který pozoruje v zemské atmosféře, a zvlášť metán nebo kyslík, tak si člověk spojuje s přítomností života.
kyslík nejenom, ukazuje se, že kyslík může být způsobený i jinými mechanismy, ale ten metan dost pravděpodobně, a hlavně ta kombinace těch plynů, že může poukazovat na to, že na nějaký té planetě by mohl být, že jo, podmínky, nebo mohl by tam být i nějaký život podobný jako na Zemi. Čili otázka je, dá se to napozorovat? A samozřejmě snahy jsou vyprodukovat systém nějaký teleskopický takový, který by tohle to dokázal udělat. A tady je takový jeden z plánů, který není úplně nereálný, bude to stát nějaký peníze, ale... Čili udělat si koronograf takový, že člověk musí zakrýt vyzařování z té hvězdy a pozorovat nějakým teleskopem, který je dostatečně daleko. Takže plán, jeden z těch plánů je mít kosmický teleskop a jo, tady to, vyšlou to na běžnou dráhu, odpojí se modul s clonou, letí pryč a musí letět dostatečně daleko pryč, aby přesně zakryl jenom tu hvězdu a aby člověk byl schopný pozorovat vyzařování z té nějaké terestrické planety. Čili nějaký takovýhle systém. A ten tvar té slunečnice je důležitý, protože ten tvar tady na kraji dokáže vyrušit nějaký difrakční ohybový efekt, který by tam vlastně zastínili, taky vyrušili to spektrum té planety. Čili tady jenom ilustrace, kdyby člověk zastínil tu hvězdu, tak by měl šanci napozorovat spektrum i nějaký země obíhající kolem té hvězdy. Čili už staví prototypy, čili tady jenom první prototyp té clony, které dělají, a chtějí to nejdřív zkoušet na Zemi v různých podmínkách a tak dále. A je otázka, jestli to nakonec poletí. Jsou různý jiný projekty, které se snaží vymyslet jinou metodu, ale tohle je jeden z těch hezkých. Takže takhle nějak se to bude muset rozložit ve vesmíru. A ta představa je, že by to mělo být z řádově nějaký desítky metrů, třeba 35 a 30 metrů velký v průměru. A mělo by to i ve vzdálenosti nějakých desítek tisíc kilometrů od toho teleskopu. A naorientovaný dobře a tak dále a tak dále. Čili, ale jak vidíte, tak pracuje se na tom. No, zatím to jí má jenom 4. Ty, ale. Takže možná v dohledné době během příštích 10-20 let bude člověk, že ho najde jednak detekci nějakých zajímavějších molekul v jiných atmosférách a třeba i nějaký takovýhle projekt odstartuje. A vlastně, ale to hlavní je, že člověk vlastně ani netuší, vlastně ještě není schopný vysvětlit všechno, co jsme napozorovali. No, čili vlastně teď je úžasná doba jak pro pozorovatele, tak pro teoretiky, aby dokázali pochopit vlastně, jaký všechny systémy tam jsou. A vlastně, čili máte se, že za takových 10-20 let bude určitě, by takováhle přednáška měla podstatně zajímavější, nebo podstatně zajímavější, jo, daleko konkrétnější ještě informace o systémech podobnějších třeba naší Zemi, případně o možnosti života kolem nějaké jiné hvězdy. Takže děkuji vám moc za pozornost. Máme asi 3/4 hodiny na diskuzi, takže poprosím otázky. Ano. Můžu mít takovou skromnou, já jsem absolutně v tomhle tom nepolíbený, já jsem stavař, takže to je k tomu hodně daleko. Já se chci, pane Jirovský, zeptat, jestli vaše pracoviště, kde pracujete, jestli to je někde v blízkosti doktora Grigera. Je to pod kopcem. Ne, jako nemyslím, jako jestli má nějaký jiný obor trošku než by, ale vy jste zmiňoval v tom výzkumu, to je americké pracoviště. Alma, tam ten teleskop, ano, ano. Snad nějak tam Čenda Zlatník říkal, že teďka tam Grigar někde je. Jestli teda ten průzkum, řekněme třeba těch exoplanet, nebo tohleto, jestli je tam, jestli k tomu se přiblíží, když tam je, a nebo jestli ten průzkum, nebo jestli ty zjištění, ty měření se tedy, a on to nějak i říkal, že na dálku se vlastně v obyváku na to může podívat. Jestli je to takhle, jestli to správně jsem pochopil tohle pracoviště v té Americe. Jo. Ono, řada systémů je teď takových, že máte teleskopy vzdálený a ovládáte je na dálku, ale většinou je potřeba, aby tam někdo byl po ruce a dokázal, když tak
zavřít dom nebo udělat něco, když se že musí někdo tam že fyzicky být u toho teleskopu taky. Ale na té Almě to je prostě úžasný teleskop a tohle je jenom jedna z mnoha věcí, které pozoruje. Čili pozoruje spoustu odlišných úplně systémů, vůbec nejenom exoplanety, jsou jenom vlastně droboučkej detail v tom všem, co pozoruje. A u nás vlastně na Ondřejově skupina lidí, kteří úzce pracují s tou Almou, dokonce jedno z center pro zpracování dat z té Almy je organizují, že ondřejovští. Čili ty s tím pracují intenzivně, ale většinou hlavně to jsou lidi, kteří zajímají spíš solární pozorování a věci, které že k tomu člověk může udělat. Čili pan docent Grigar, že jo, tam že jo, určitě tam, že jo, možná je, ale že jo, sám přímo, že jo, na nějakém takovémhle projektu nepracuje a vlastně nejsem si jistý. On se, že jo, odborně zabývá hlavně vlastně, že jo, taky v Jižní Americe, ale hlavně se zabývá detekcí extrémních částic kosmického záření, že jo, čili prostě, že jo, velice zajímavý obor, ale vlastně přímo, že jo, tady s tím nedělá, jo. A to že jo, ta spojnice mě třeba, že jo, nebo našeho pracoviště s tím, je, že my pracujeme na tom gravitačním čočkování, čili vlastně je to efekt, který vychází z obecné relativity, ale má to takovýhle, že jo, úžasný a vlastně původně nečekaný i aplikace, že i takovýhle věci se pomocí toho dají naměřit, čili já s nějakými studenty pracujeme na různých modelování různých systémů. Třeba například je otázka to, co jsem nezmiňoval, jsou exoměsíce. Všichni na ně čekají, ale zatím je nikdo nebyl schopný najít, čili detekce toho, že kolem nějaké planety ještě obíhá měsíc. A není to zcela mimo technické možnosti, akorát je to hodně, hodně náročný. A jedna nepřímý důkaz vlastně už můžou být ty prstence. Protože ty mezery v těch prstencích, které jsou pozorované tam u toho systému, tak vlastně pokud je to analogický jako prstence, že jo, třeba u Saturnu nebo u různých planet v naší sluneční soustavě, tak často jsou ty prstence vytvářený nebo hlídaný, že jo, to, že nejsou to těmi, že jo, měsíci, které tam obíhají, jo, pastýřský měsíce se jim, myslím, říká, který prostě udržují vlastně tu mezeru, že jo, v těch prstencích. Čili tam v principu, pokud to tam funguje podobně jako u Saturnu, tak mají i spočítaný, jak hmotný by tam ten měsíc asi měl být. Ale přímá, že jo, to je velice nepřímý důkaz, přímá detekce by v principu mohla být možná i právě tím čočkováním, protože u toho čočkování to, co je na tom zajímavý hlavně a proč vlastně je to citlivý i na planety hmotnosti Země, je to, že ty ostatní metody, když člověk mění hmotnost té planety, tak klesají s tím lineárně. Když člověk zmenšuje hmotnost planety, tak ten efekt pozorovaný, třeba ta radiální rychlost nebo něco, tak klesá lineárně, čili relativně rychle s tím. Čili když člověk zmenší hmotnost, že už má Jupiter a zmenší hmotu tisíckrát na to, aby se dostal někam k hmotnosti Země, tak ten efekt se zmenší tisíckrát, takže je těžký to pozorovat. U toho čočkování ten efekt klesá s odmocninou z hmotnosti. Člověk, když člověk zmenší hmotu tisíckrát, tak ten efekt zmenší odmocnina z tisícekrát, čili jenom asi 30krát. Čili tam je šance prostě dosáhnout ty menší hmoty, čili tam v principu by bylo možné třeba i detekovat nějaký měsíc. A dokonce u jednoho systému už byla taková možnost, že by mohl být detekovaný měsíc. A to byl systém takovej, že vlastně to byla dvojtáčočka, jako jeden objekt a druhý objekt kolem něho. A byly tam dvě možnosti, měl strašně zvláštní vlastnosti, že jo, pohyboval se velice rychle a tak dál. Čili buď to mohla být nějaká extrémně rychle se pohybující hvězda s planetou, anebo to mohla být planeta s měsícem, protože tam zase člověk má nějaký kombinace parametrů, na který usuzuje. Čili tam v principu nebylo vyloučené to, že by to byla nějaká bludná planeta s měsícem kolem sebe, ale stále pravděpodobnější bylo to vysvětlení toho, že to je hvězda s planetou, nicméně že extrémně rychle se pohybující. Čili otázka je, jestli třeba tím nebude možný na to takové. Ještě je na doplnění, jestli se pozná, jestli je to planeta nebo slunce. Teda. Další hvězda. V nějakých systémech těžko, jo? Čili člověk musí odfiltrovávat, právě jak jsem ukázal třeba u toho Keplera, tam jsou různý hvězdní systémy, které můžou vyrábět vlastně podobnou světelnou křivku. Takže člověk, že ideálně samozřejmě, člověk, když je to hvězda, tak většinou vyzařuje víc, než by to byla planeta, takže kdyby člověk měl možnost nějakého dobrého pozorování, tak by měl vidět i spektrum té další hvězdy. Jo? Může být daleko méně intenzivní než to spektrum té vlastní hvězdy, čili může to být extrémně observačně náročný.
zvlášť, jestli to jsou nějaký vzdálenější systémy, jako u toho Keplera, ale v principu by člověk asi se snažil najít, že jo, něco, co by vyloučilo, protože ta planeta se v podstatě chová jako opravdu temná clona, že jo, předtím to vyzařování, který člověk od ní pozoruje, je, člověk musí pozorovat, že jo, v optické oblasti by neviděl a musí pozorovat někde úplně jinde. Čili někdy to jde, ale ne vždycky. Další otázky? Můžu si zeptat? Ano. Hodně hvězd je vícenásobné systémy a tam ty dráhy těch planet, ty musí být ve velké oblasti zcela chaotický. Tam těžko najít skutečně dlouhodobě stabilní oběžnou dráhu. Dřív či později se dostane do fáze chaosu. Je divný, že tam vůbec nějaký planety se udrží. Ale zároveň u většiny z těch vícehvězdných systémů, ano, většina hvězd skutečně je, vlastně Slunce je výjimkou, že nenašli jsme, že by Slunce mělo nějakého partnera hvězdného, i když se to hledalo ještě do nedávna. Ale většina hvězd je ve dvojných nebo trojných nebo vícenásobných systémech. Jde tam o vzdálenost, čili v jaký vzdálenosti obíhá ta další hvězda. Čili jestli obíhá dostatečně daleko, takže ta škála, že toho planetárního systému je dostatečně malá proti tomu, tak není důvod, proč by nemusel přijít. Otázka je, jak by to ovlivňovalo nějaký objekty, co člověk zná ze sluneční soustavy, třeba, čili nějaký vzdálenější Kuiperův pás, čili takový ty jako Pluto a dál, ty objekty, které už, že jo, už nejsou klasifikované jako planety, případně nějaký to hypotetický Oortovo mračno, že jo, ještě dál, kde jsou nějaký jádra, komet a tak dál. Že jo. Ale pokud jsou to těsné dvojhvězdy, kde tak tam by člověk nečekal, že jo, přímo u nich, ale jak jsme viděli, tak jsou vidět, ale zase naopak takový, že člověk má tu dvojhvězdu a kolem té dvojhvězdy obíhá planeta v dostatečné vzdálenosti. Jo. Čili taky, že jo, původně se to moc nepředpokládalo, ale ukazuje se, že je možný najít i dynamicky stabilní konfigurace takový, že člověk má uprostřed dvojhvězdu a v dostatečně bezpečné vzdálenosti kolem toho může obíhat planeta nebo i planetární systém. Čili je řada systémů, které by byly chaotický a které by byly rozmetaný a vlastně které bychom nepozorovali, ale jsou i takový, kde to lze. Ano. Já? No, prosím. Jednak hodně laický dotaz. Člověk s pohledem, když si dívá na Slunce, má dojem, že jas je po celé ploše stejný. Což taky na těch obrázkách přechodu by tak vypadalo. Ovšem ve skutečnosti, když je to kulová plocha, vyzařuje každý bod stejně, tak by to tak nemělo být, tak jak je to opravdu. Není. Není stejný. Takže ty simulace jsou trošku falešný. Samozřejmě, když pozorujete v optické oblasti třeba sluneční disk, tak když pozorujete u centra disku a blíž ke kraji, tak vidíte, že pozorujete méně světla nebo menší intenzitu blíž ke kraji. Říká se tomu takzvaný okrajový stemnění. A tohle je něco strašně zajímavého, co vlastně, když se podíváte v jiných vlnových dílkách, čili kouknete se třeba, že jo, v modré oblasti spektra, žlutý, červený a tak dále, nebo prostě úplně i spektrálně, tak vidíte, že to, jak rychle klesá ta intenzita od středu toho disku ke kraji, je velice citlivý na vlnovou dílku, čili mění se to s vlnovou dílkou. A takže to, co člověk by opravdu měl mít z těch modelek, že jak to přechází přes ten disk, tak nejdřív to zakrývá část, která není tak intenzivní, a jak to jde blíž, tak pak intenzivnější. Čili vlastně ty dna, které tam vypadaly úplně placatě, tak ty jsou ve skutečnosti prohnutý. A kdyby to člověk pozoroval v různých i filtrech, jo, fotometrických, tak by pozoroval trošku jiný tvar toho dna. Mám ještě jeden blbý dotaz. Ještě se nosí Drakeovy rovnice. No, to jsem tady nepsal. Nosí, no, tak jo. Tak to je taková jako v podstatě pravděpodobnostní, jako kombinace pravděpodobnosti na to, na existenci nějaký inteligentní civilizace někde jinde, čili kombinace a tak dále. Čili ano, člověk si může vzít i ty současné data. Nemám to tady, ale člověk si určitě může najít, že jo, když se člověk doplní z těch znalostí už těch planet, který máme, ty čísla upravující Drakeovy rovnice, čili kolik hvězd má kolem sebe planetu a tak dále, že jo, jestli ta planeta je hmotnosti Země a tak dále. Čili nosí se to, ale já jsem to sem nepřinesl. Platí ještě stále, že teoreticky podle těch rovnic bychom měli nějaký odezvy už od nějakých civilizací mít a nemáme je, a jestli tato záhoda, ona se o tom mluvilo ještě než vznikly pátečníci jednou na velkém Sisyfovi, bylo to velmi zajímavé a to už je takových 6 let, možná se o tom ví mnohem víc.
ví, já toho nevím o tolik víc, takže vám tady chci říkat nesmysly. Myslím si, že není principiální problém to, že jsme ještě si nevšimli toho, že by na nás někdo volal. Otázka je, jestli jsme pozorovali správně, jestli ty techniky, které používáme, jsou ty ideální a tak dál. Ale na druhou stranu se taky člověk může koukat, že to, co my vysíláme, že jo, jestli někdo někde nějak slyší. Takže samozřejmě, že jo, jde o něco, člověk posílá cíleně, ale samozřejmě taky jde spousta znečištění elektromagnetického jde ze Země do vesmíru. Že jo, v tom pásu rádiových vln, vůči kterým je atmosféra transparentní, tak toho vende spousta. Třeba televizní vysílání, takže... A můžu ještě... Tenkrát takový závěr byl, že sice kdyby nekonečně trvaly dlouho ty civilizace, tak by zajisté bychom měli mít spojení ne na jedno, ale na vícero. Ale závěr je svoje správně skeptický, že když ty civilizace se sami zničí během, říká se 400 let, od okamžiku, když jsou schopni komunikovat, tak pak se minou v čase. Je to ještě takový názor, nebo je to jenom takový? Na to vám radši neodpovím, protože bych vám říkal asi nějaký, něco bych si tahal z klobouku. Ale samozřejmě jde o to, jak dlouho by nějaká ta civilizace existovala, to určitě hraje roli, že čím díl by existovala, tak tím díl by mohla systematicky vysílat nějaký signál nebo mít nějaký projekt, který by volal, jako tady jsme, že jo, nebo něco takového. Čili, ale přesně ty čísla, to vám bohužel nějak neřeknu. No. Není to blbina, ale bohužel vám neodpovím. To televizní vysílání a radiový vysílání schopný proniknout ven, to vysílá zhruba tak 100 let, čili to moc daleko ještě nemohlo doběhnout. Došlo, že o těch 100 světelných let to je dost, takže nemám tady, ale jsou krásné obrázky, že člověk má mapu jako nejbližší hvězd. A do jaké vzdálenosti došlo vysílání kterého televizního seriálu? Docela je to šokující, ale samozřejmě ten signál je tak slabý, že zmizí v šumu. Jo? Ale v principu... Zjasnění jisté části světa v oblasti radiových vln, radiový teleskopy by tohle měli zachytit. Že najednou ta Země, ta planeta, jakoby radiově vybuchla. Tam jde o to, že by člověk by byl schopný, nebo že jo, i nějaký signály byly vysílány z Arecíba, že jo, sobelského radioteleskopu, ale že jo, takhle to pasivní vysílání televize, to by muselo letět někde hodně blízko, někdo z té civilizace, aby si toho dokázal všimnout. Ale člověk by musel soustředit, že jo, veliký výkon a cíleně, že jo, si vybrat co a jak a na jaký vlnový dílce a tak, že jo, poslat signál, čili vybírají nějaký blízko, že jo, nějaký základnímu přechodu ve vodíku a tak dále, že jo, mohli doufat, že někdo zrovna tam bude pozorovat, a když uvidí nějaký divný signál, že to nedetekuje. Ale zatím naopak ty projekty, které se snaží pomocí radioteleskopů detekovat nějaký pravidelný signál od někud, tak zatím měli řadu jako falešných signálů. Jediný, že jo, zajímavý, nebo jediný, asi ne jediný, ale teď byl nedávno jeden zajímavý opakující se signál, ale ten byl, že jo, vlastně z vybuchujícího systému s nějakou neutronovou hvězdou, čili něco jako, že jo, gamma záblesk, čili část toho gamma záblesku, která vyzařuje v radiové oblasti. Ale dost zvláštní nebo zajímavý, protože vlastně opakovalo se to i víckrát během několika let, čili tam to musí být nějaký zvláštní nestabilní systém, ale rozhodně tam to nemohlo být, že jo, nebo bylo na takových energiích a z takových vzdáleností, že to nemohlo být produkované nějakou civilizací. Ale... Není pravděpodobnější, že se naše civilizace třeba s nějakou civilizací mimo, tedy spíš v čase mine, než sejde. To je to, co jsem říkal. No, to mám podobný dotaz. Protože dojde k nějakému zániku téhle civilizace i třeba solárního systému a třeba ten některý systém jiný se prostě v čase mine. Jo? No, čas, co je čas, jo, to je taky relativní. Určitě. Jako ty, s kterými byl člověk schopný vůbec se nějak dokomunikovat, tak musel být kolem nějakých nejbližších hvězd, jo, vůbec, aby byla šance i energeticky a tak dále, že jo, aby tam jako dospěl nějaký signál. Čili to, co je zajímavý teď, to, co se nevěděl předtím, je, že vlastně planety jsou téměř všude. Jo, čili že i u těch nejbližších hvězd jsou planety. Otázka je, že jo, jak moc tam jsou obyvatelní a jestli tam na nich může být život a tak dále. Takže je otázka, kde je nejbližší planeta taková, že skutečně třeba má i atmosféru odpovídající a tak dále, že by člověk
mohl mít nějaký lepší šance, nebo třeba i z nějakých molekul v atmosféře i vědět, že vlastně tu molekulu musel vytvořit nějaký živý organismus, nejen nutně člověk, ale třeba nějaký bakterie, že jo, nebo něco takového, že jo, primitivního. Takže, ale jinak, že jo, takže člověk se musí koukat tady v té menší oblasti a pak samozřejmě přichází v potaz, že jo, přesně, ta doba životnosti nebo doba chuti té civilizace posílat někam vůbec signál, že jo, nebo jestli vůbec chtějí, že jo, třeba nebudou chtít posílat signál. No, Svatopluk, třeba měli štěstí, že nevynalezli televizi. Třeba má něco horšího. I když se to pustí, že já věřit, ale. Nebo jsou dost chytrý, aby o sobě nedali vědět. Právě. Říkají, pro boha, ty na té zemi ty nechceme, tak těm ostatním jo, ale ty na té zemi ty. Ale je zajímavý, že i kolem těch plynů v atmosféře a tak vyšel článek odbornej, takový napůl z legrace, ale vlastně může být braný i vážně, že metoda detekce inteligentní civilizace kolem jiný planety je ta, jestli najdeme v jejich atmosféře freony. Čili jestli byli tak vlastně neinteligentní jako my, že si zaneřádili tu atmosféru takovýma součininama, který tam přirozeně být nemůžou, tak pak tam musela být nějaká inteligentní civilizace jako my, že? Ale my jsme se s nima minuli. A jestli tam má moc dlouho, tak zase nepřežije. Tak. Ale v principu, že jo, i to je vlastně zajímavá věc, že člověk vlastně by mohl nadetekovat nějaký molekuly, u kterých nezná přirozený proces, který by je dokázal vyrobit. Že musely být vytvořeny nějak uměle. Jaký další otázky? Nejsou další otázky? Poslední možnost. No, tak prosím. Je to naivní otázka, ale dalo by se nějak odhadnout, samozřejmě velice hrubě, kolik procent u těch exogenních nebo exoplanet je jaksi potenciálně obyvatelných s potenciální možností života. Já mám v pozadí mého dotazu myšlenka o jakýsi jednotný stavbě kosmu. Jo? No, Že jaksi patrně při tom množství těch planet je jakási naděje, samozřejmě to, že nejsme úplně v tom vesmíru jedineční. Já myslím, že jako z vědeckého hlediska správně spíš překládá, že nejsme vůbec jedineční. Že vlastně proč, že jo, a zvlášť, člověk vidí, že jo, tady to množství, tak proč bychom zrovna my měli být jediný systém v celé galaxii, z mnoha galaxií a tak dál, kde se vůbec něco takového dokázalo vyvinout. Ne? Samozřejmě, že jo, důkaz člověk bude mít, až něco najde. Stejně jako spoustu věcí v minulosti, že jo, člověk jako nevěděl nebo předpokládal, že nic takového neexistuje, dokud jako nezjistil, že skutečně něco jiného existuje, že jo, čili než, že jo, samozřejmě jiný planety, tak všichni tvrdili, že jsou, nebo všichni, že jo, spousta lidí tvrdila, že jsou planety kolem jiných hvězd, ale dokud skutečně nebyly nalezený, tak vlastně, že jo, takže do té doby se člověk mohl cítit exkluzivnější, pak už o něco míň a stále míň a míň, že jo, vlastně, protože se ukazuje, že vlastně, že jo, tohle to, že když se vezme člověk hvězd, to je nějaký číslo, že jo, zhruba, o který si říkáte, že jo, tady těch zhruba pětina, něco mezi pětinou, čtvrtinou hvězd podobných Slunci, že má v té obyvatelné zóně, čili tam, kde může být tekutá voda, planetu, která je zhruba stejně velká jako Země. Jo? Čili vlastně takovýhle dvojčata Země jsou strašně běžný. To už teď z toho víme. Jestli tam je život, to nevíme. A jak bude vypadat? Samozřejmě, že člověk buduje i to, když hledá život, tak to bude na znalosti toho jednoho života, co zná, že jo, čili, ale dá se předpokládat, že možná aspoň v těch základech, že jo, jestli, že jo, ta voda a tohle, že by to mohlo být jako dobrý předpoklad, ale tady ta habitabilita, čistě jenom na základě samotné té vody na vzdálenosti od té planety, to nestačí, jak se ostatně dozvíte i u toho Enceládu nebo u něčeho, až se budete povídat o měsících ve sluneční soustavě, oni může být tekutá voda, ale někde pod povrchem třeba. Jo, čili může být zmrzlej povrch, že může to být daleko, ale pod tím může být tekutý oceán. Že? Nebo jiné věci, že jo, jsou teď, že jo, prostě jsou články o tom, že vlastně tohle, ta habitabilita je takový, jako jenom, to je jenom o té vodě, ale to samo o sobě nestačí.
že ukazují, že například na to, aby mohl vydržet nějak dlouhodobě život na nějaké planetě, tak je třeba potřeba, aby tam byla, aby tam normálně fungovala desková tektonika. Čili prostě to, že jsou nějaký zemský kry, který prostě, že jo, někde se zanořují, někde vynořují. A to proto, protože tady tím systémem se odebírá nebo dokáže člověk dostávat CO2 zpátky do země. Dokáže, že okolo bych uhlíku dostává zpátky, že jo, do zemský kůry a tak dál. Kdyby tohle nebylo, tak veškerý, že jo, CO2 nebo něco prostě vydechaný toho se bude hromadit v atmosféře a skleníkovým efektem se pak ta planeta zruší. Jo? No, když nebude prostě, opravdu, že člověk se musí podívat na koloběhy těch prvků, jak fungujou, že jo, ty biogeochemické cykly na Zemi a co v tom hraje důležitou roli. A vlastně se ukazuje, že jsou vlastně voda je jedna z věcí, ale jsou jiné věci, které jsou minimálně stejně tak důležité na to, aby mohl existovat život čistě i z těch, že jo, termodynamických, že jo, prostě tady to je vlastně jednoduchá fyzika, to, když vznikne, že jo, extrémně silný skleníkový efekt, tak, že jo, bude se vypařovat voda, tím bude, že jo, zpětná vazba ještě na skleníkový efekt a vlastně, že jo, nějaký život bude mít smůlu. Můžu se ještě zeptat? A jak je to s planetama o nejbližší hvězd, taková třeba Proxima, tam nebyly nalezeny? No, byly, teď vám neřeknu přesně úplně, abych nekecal, u tady tý, u Alfa Centauri, u Proxima Centauri, myslím, že ano, můžu se odvolat na nefungující. Ale ty by měly být snadno zjistitelné, když je Ano, no, tam jde o to, jaký parametry jsou ty planety, jestli je to zrovna prostě dobře nakloněná orbita a tak dále, protože když se člověk kouká na jeden systém, tak pravděpodobnost podle toho, jakým způsobem tu planetu hledá, tak je jenom nějaká, že bude schopný na takové, jestli je dobře natočená a tak dále. Zároveň prostě, když člověk chce třeba vidět tu metodu tranzitu, tak potřebuje, aby člověk měl dostatek světla z té hvězdy samotný. Jo, čili Proxima třeba vyzařuje dost málo, Alfa vyzařuje hodně, ale Proxima Centauri málo, čili člověk potřebuje hodně přesný světlo z té hvězdy, aby dokázal zaznamenat nějaký drboučkej pokles. Jo? Čili, ale že jo, samozřejmě s Keplerem nebo s teleskopama. Čili teď vám to bohužel neřeknu, myslím, že ano, že v tady tom systému nějaká planeta už nadetekovaná je, ale rozhodně, že jo, to je asi něco přes 4 nebo kolem 4 světelných let od nás, rozhodně prostě přímo v tom pásu těch nejnižších, nejbližších světelných let je pár hvězd, které planety mají, že jo, nadetekovaný. Čili Teď vám bohužel, že nejsem schopný říct, že zrovna tady to, ale jsou hvězdy takovýhle, které mají planety blízko. A v principu by se člověk mohl soustředit nějak na jejich pozorování, ale záleží na tom zase, co to je za planety. A jak říkám, tak v současnosti ta nejbližší habitabilní, to znamená, že v té vodě, v té zóně, kde je tekutá voda, tak je asi 14 světelných let od nás. Což je relativně blízko, ale že, už je to třikrát dál třeba než ty nejbližší hvězdy. Ta Proxima ta vlastně nestabilní, ten trpaslík je červený. Tady myslím zrovna jeden z těch. To je zvláštní systém, že jo? On je to ještě násobný systém, ale možná by tady i někdo věděl přesně, takže tomu neřeknu, ale je to víc násobný systém. A takže i ta, možná bych to byl schopný najít, ale když tak možná potom, že jo, jestli a jaká je tam planeta. A jestli by se tam vůbec udrželi. Jasně, a jestli je taková, že by tam, že jo, na ní mohl být život, na tož by se tam udrželi. Můžeš? Ještě k tomu mění civilizací. Jak dlouho vlastně existuje život od těch nejjednodušších forem tady na naší planetě? Já myslím, že asi tak 3,5 nebo kolik miliardy let, minimálně 3,5, možná víc. Ona doje 3,5. Čili samozřejmě to je prostě, že jo, nějaký archea nebo nějaký ty. No, nějaký se něco se našli, něco takového, ale čert ví, protože poznat jako tyhle ty fosílie vlastně nějakých mikroorganismů opravdu úplně nejjednodušších buněk není moc snadný, našli se něco, co vypadá jako buňky, ale ve skutečnosti jako spíš typujem, no. Můžu. Vidím, že máte, je to ohromně zmapovaný, nebo ten, když si představím jako vesmír jako prostor, co tam všechno je, a nějak tě nevychází, nevím, kde je ten pambu, kde je to místo. To je věc individuální asi, no. To víme. To si každý může posadit podle svýho, kam chce. Rozprostřený
Homogenní a izotropní je. Juli, ještě k tomu mínění, jo. Tak mezi lidma, kteří se tím zabývají pošetilé, myslím, tak plyne je takový, se říká, že od okamžiku, kdy je civilizace schopná komunikovat, do doby, kdy se sama zničí, asi tak 400 let se odhaduje. Takže myslím, že jsme na dobré cestě. No, na dobré cestě jsme rozhodně, ale... Na základě čeho? Zkušenosti z jedné země. Ale bylo to na diskuzích podobných těmto. A byli to lidi, kteří, myslím, že to odhadněli dobrý. Já mám s tím jeden zásadní problém, a to, že počet pozorování takových civilizací je přesně nula. Takže odhadovat, jak to ve skutečnosti... Nekdyček byla lokální civilizace, jako na Zemi. Experimentů taky vlastně. A tím se to právě vysvětluje. Že statistika malých čísel. V čase, jak říkají kolegové taky. Ale v principu není představa, když by byl nějaký život na nějaký týdny, tak jak? A že jo, nemusel by být zdaleka, že jo, takový, jako je přesně tady, že jo. Čili člověk jako extrapoluje z toho, co zná, a když to nebude fungovat, tak bude muset, že jo, buď co, že jo, najde něco jiného, nebo... Nevím, je to prostě taky úžasný. Taky otázka, jak ten život definuje, co to vlastně je. To je určitý stabilní kolem. Nemusí být schopný... No, to je určitý stabilní, autostabilizující se bod v tom našem názovním prostoru a je otázka jenom, co všechno bude za ten život považovat. Na to si asi pozvete nějaký, že jo, biochemiky nebo nějaký lidi, kteří se baví, že jo, tím úplně nejelementárnějším, čili vlastně, že jo, za nejjednodušší život na Zemi člověk považuje vlastně viry nebo nějaký jako věci na úrovni viru, čili vlastně bakterie složitější, bakterie už jsou podstatně složitější. Ale že? Viry nejsou živý. To se jako... Oficiálně nejsou živý? No, protože se některý dost. Akorát vlastně teďka se našly nějaký jako fakt makrovy, které jsou obrovské a zdá se, že mají i nějaký enzymatický aparát, takže by se jakoby chovaly jako život, ale jinak je to v podstatě jako soubor molekul. Takže no jasně, se to ale... nepovažuje za živý. Takže z toho hlediska jako se předpokládá, že se vyvinuly až později viry? Jo. Jo? Že dobře. Jo. Protože se nemůžou množit sami o sobě. Ty, co člověk, nebo to, co člověk ví, tak kterou přesvědčí, aby... A virus je živý virus. No právě, že ne, právě, že se jako považuje za mimo domenu života. To je čistě prion, to je taková bílkovina, která je zauzlovaná, ale taky se umůže množit. Jasně, takže že to pozvěte si nějakého, jsou lidi, kteří se tím zabývají, velice zajímavé věci, že na tomhle poli jsou, že nový výsledky a tak, tak určitě si někoho takového pozvěte a ten vám k tomu něco řekne. Ale když si tady smíjí autostabilní strukturu, což je vlastně taky podstata života, tak je to kde která hvězda. Tady taky autostabilní systém. No dobře, no, ale tak člověk nebude mít tak jednoduchý mechanický, že popis toho, co je, že? Ano. K tomu radiovému vysílání a jestli jak by se odhadovala naši technologii, kterou máme v současné době k dispozici, v jaké vzdálenosti by musela být zeměkoule, abychom byli schopni sami sebe takhle jako hypoteticky detekovat. To znamená, v jaké vzdálenosti byste odhadoval, že bychom byli schopni poslouchat to televizní vysílání jako signál naší technologii a v jaké vzdálenosti aspoň jako šum, jako zvýšenou míru šumu na pozadí. To všechno je spočítané, ale já vám ty čísla neřeknu. Jo? Čili ten televizní signál sám o sobě, člověk se může podívat, co dokáže uchytit, že jo, na nějakých kosmických stanicích ještě, ale ten pokles je poměrně rapidní se vzdáleností, pokud, protože že jo, není účelem televizního vysílání, aby většinu výkonu věnovala kosmu. Jo? Takže cíleně, kdyby člověk na to vysílal, nebo když chce poslat nějaké ty signály, tak, že jo, nebo jak byly vyslané z toho Arecíba, že jo, nějaký ty rádiové signály, tak ta vzdálenost, do které to došáhne, že jo, neřeknu vám to, ale že jo, rozhodně to budou, že jo, já nevím, světelné roky určitě, a jestli desítky nebo stovky, to už nevím. Jo. Ale rozhodně, kdyby vyslali signál takový, že nedosáhne k nejbližším hvězdám, tak by jim na to asi někdo nedal peníze. To musím prosím pěkně četl, ale už to nedokážu říct, kde nedokážu ten zdroj, že vlastně Země se svým jen televizním, on je to, radiový smog, to jsou radary, to je všechno vyjaká blbost, takže dokáže teďka vyzařovat asi tak na úrovni jako prej Jupiter, že je to Jupiter druhý,
nejsilnější zářící vrány. Když člověk spočítá ten výkon vyzářený tady v těch, v tom šumu. Země, že je na úrovni o něco víc než Jupiter. Nevím, přesně. Tak to jsem nečet, ale... Nedokážu citovat zdroje a pamatuju si, že jsem něco takového četl. Zhruba tak asi jako Zeman toho peroutu. Dobře. Tak až najdete zdroj. Ano. Já už pokračoval stále v té samé otázce. To znamená, že když se podíváme na, na naše radiovou technologii, tak jsme schopni v těch hvězdách okolních detekovat nějaký radiový signál, respektive jeho změny. To znamená, dělá se pozorování v radiové oblasti těch hvězd? Ano, ano, určitě, že jo, spousta, že jo. Tady že jo, byla z té Almy ukazovaný něco, ale... Jestli je třeba detekovatelná nějaká změna toho signálu v těch hvězdách třeba, při nějakých jako... periodické změny, to radiové signály, tam jestli je takový to výzkum třeba? Já myslím, že by byly, že jo, kdyby byl nějaký právě, že jo, cílený zářič, podobně jako Arecibo nebo něco a zářil směrem k nám, že jo, zrovna tam, kde se koukali nějaký netriviální signál, aby člověk poznal, že tam je něco nenormálního, takže by to v principu bylo naměřitelný, přinejmenším z těch nejbližších. Ale trošku se omlouvám, že na to si opravdu pozvete, že jo, já myslím, že dost lidí tady asi, nebo tady, že jo, myslím, v Česku nějaký, který se tímhle s tím zabývají trošku cíleněji, co můžu vám k tomu říct přesně, že jo, já vám to říkám trošku na obecné úrovni, protože tyhle ty čísla, že jo, zrovna nemám, ale není to, že jo, ty projekty, že jo, ten SETI projekt a tohle nejsou jako úplně nesmyslný projekty, jo, čili opravdu nesledují něco, co by nebylo sledovatelné, nebo kdyby nějaký ten signál šel, jo, čili je to a samozřejmě, že jo, kdyby člověk mohl využít Almu nebo nějaký tady ty úžasný jako radioteleskopy, něco takového, tak třeba by byla šance větší, ale to jsou prostě, že jo. To by musel člověk dedikovat na něco, na nějaký skenování oblohy, na co by to nikdo nededikoval, protože by pak neviděl takovýhle krásné věci, jako člověk tím může zajímavý a posunout naše vědění hodně v nějakým jiným směru. A není to Arecibo, který se tím zabývá? Arecibo ten... Arecibo je jeden z těch hlavních, že jo, ale jsou jiný, že jo, který mají prostě sady nějakých radioteleskopů, nevím, v Kalifornii nebo někde. Sítí ty teleskopy. Určitě, oni mají interferometrii. Interferometrická metoda od té doby, co to bylo vyvinutý, vymyšlený a to taky rozlišovací schopnost radioteleskopy je vyšší než určitě. Určitě, pak je to srovnatelný s tou vzdáleností těch nejvzdálenějších, že jo, radioteleskopů. Čili není teďka na Zemi citlivější metoda než právě radioastronomie. No, ale záleží na tom, co a jak chce člověk pozorovat, protože ne všechno vyzařuje v rádiově zrovna na těch... A taky, ale tam... Je otázka, kam to nasměrovat? Ano, a že jo, je těžký, že jo, trvá to, než člověk udělá radarový snímek, zvlášť tohle interferometrii, protože vlastně skenuje oblohu a musí, že jo, prostě... není to takový, jako když má člověk teleskop a otevře závěrku a zavře a má s tím. Takže tam se musí porovnat časově spousta signálů. Přesně tak. Stejný. A jde o to, že člověk potřebuje hodně dlouhý expozici podle toho, co člověk pozoruje, takže prostě nějaký krátce proměný věci v principu, že jo, může být těžký detekovat, že jo, tady tím zase velkým systémem. Ale samozřejmě ta, co do úhlový citlivosti, do rozlišovací schopnosti, tak samozřejmě ty vlastně to VLBI, VLBI, že jo, to vlastně po celém světě zřetězený, že jo, ty radioteleskopy, tak to má samozřejmě největší, že jo, úlovou rozlišovací schopnost. Ale neuvidí to zdroje, které vyzařují v jiné oblasti spektra. Ještě nějaká otázka? Není? Tak asi teda už poděkujeme za... Děkujeme.